to tam, dámy a pánové, chlapci a děvčata, milí diváci, milí posluchači, vítáme vás u dalšího jubilejního dílu pořadu V plus V, podcastu V plus V, navíc o to víc, s pořadovým číslem 49. To není ale pořadový číslo, že? A ty vole. Hned na začátku, ty vole, nachytávka. Aha, já jsem si říkal, že 49 není jubilejní. Ani to nevíc. Za první není jubilejní. A za druhý není, vole, vůbec nic. 49 je jenom jako jak víš, že už pak je 50. A pořadový je teda jubilejní kolik? Začínali jsme s 25, takže 49 minus 25, takže dneska to je 24 teda tím pádem. A to je jubilejní. To nevím, ale mohl by mě, ty vole, někdo zaměstnat jako matematika teďka. Že jsem takhle rychle to spočítal. A proč by je teda jubilejní? Jen tak jsem to já řek. To nevzdám, vole. Já jsem to nevzdám, tu otázku. Ty vole. Přišlo mi to hezký. Že to bylo úplně na hovno teda ten úvod. To byl úplně skvělý úvod. Zklamal, mám lepší úvod. Tak počkej, jak si ťuknem a příště to uvedeš ty. No, tohle se to vylepšilo trošku. Příště to uvedeš ty. Tak na zdraví. Máj pámu. Mně se teď to bude hodit. A možná tobě se to bude hodit za chvilku. Já jsem mrtvý. To se málo ví. Tohle je, vole, podcast s duchem. Ty krávo. To jsem měl vypít celý, ty vole. Co je za ohnivou vodu, ty vole. Hezký. No, tak nám řekni, jak ses měl? Naprosto strašně. Jako... Ty nemáš v uchu tu volovinu? Ani v jednom. To jsem se měl uši, než co? To já jsem se měl celý. Já jsem byl ve sprše, než jsi přišel. A to s tím souvisí. Protože jsem se snažil ze sebe vyfrkat tyhle veškerý hleny a sliny a rýmu a všechno. Je to hezký, takhle přivítat lidi. A proto já jsem mám na hovno, protože věc. Podle mě, ty vole, zlatý covid, vole, zlatá rakovina, ty vole, ale rýmička, vole, rýmička, to je nejhorší, vole. Rouháš se? Ne, já se chci nechat utratit, vole. Rouháš se? No tak ty se chceš nechat utratit a přitom ani nevíme, jestli ti můžeme předhodit cupům. Jo, to jsem ještě nezjistil, já to nemám sílu prostě. Já jsem na stej. A co když se to stane? Jako toto mám pak zřizovat já? Jo, no jistě. Budeš taky jednou zodpovědnej ty? Zodpovědnej ne, spíš schopnej vůbec. Ano, to jsem hledal. Spíš jako, že bych konečně něco i udělal. Přesně, já jsem ve čtvrtek přenášel první Chance Ligu pro tebe speciálně na Slávy, teda abych ti nasral. Liga rybníkářů. A tam byla taková kurevská zima a to jsem byl oblečený. To bylo tak bývá na zimním stadioně, není úplně jako, kdyby šel třeba... No ale to není pravda úplně, oni některý jsou jako, že tam třeba, buď to jim funguje vytápění, a nebo jim tam nejde aspoň taková zima, ale mi to říkal i kamarád Franta... Kocourek. Vácha, který bubnoval v kapele Výskry, dělá právě přenosovýho režiséra. Který mě naverboval tady do té skvělé věci. Chudák, to je život. Jako kameramana. A on právě to říkal, že vlastně. Jsou snad jenom dva stadiony, kde je taková kosa. Teď si nepamatuju ten druhý, ale ten první je právě na Slávy. Jinak Benešov, to je úplně stejný stadion, že jo? Jenom dvě tribuny, takhle ty ochozy. Ale byl jsem třeba, taky jsou tam takový ty... Byl jsem třeba v Kolíně, ten je taky podobný. Nad Rýnem? Ne, v Kolíně. A tam bylo mnohem teplejc, ty očiče. A tady je fakt zima, i když jako skončí léto, tak prostě v září, ty už teda tvrdí, že to je léto. Ale už je tam zima. No to je jedno. Každopádně jsem tam byl na styd a v sobotu jsem byl a v neděli jsem byl a vlastně i v pátek, chtěl jsem říct o víkendu, tak jsem vyjmenoval dny o víkendu. Je to zajímavé, že konečně tohle podcast je taky edukativní, že se lidi něco dozvědí. Takže to shrneme, milí posluchači a diváci. Pátek, sobota a neděle se jinak nazývají teď víkend. No a vydal jsem se konečně na strastiplnou cestu za mýma kamarádama. Který si pořídili v kousek, tak 5 kilometrů, Petrov Chlomek si pořídili... Kousek. No to je kousek, ale když tam jdeš, tak když se jdu do kopce. A jak bylo hezky, tak jsem se strašně spotil, protože jsem byl nabalený, že jo. Pak jsem tam s nima fel a pak jsem šel zpátky, to už bylo kolem 6. Tak byla strašná kosa. A hlavně jako vysoká vlhkost vzduchu. Takže já jsem přišel na boudu, tak jsem se mi spustila rýma jako prase a to mám doteď. No. Ale jako vždycky, já to mám každoročně. A ono se tomu nějak snad říká alergie na změnu teploty, jako ne teploty, ale vlhkosti vzduchu. Ne, to je normální, tak prostě je zima, tak hod lidi jsou víc nemocný, no. Ne, já to mám prostě, přijde zima a no, odpaný dutěný rýma, smrt, konec. No, ale to máš, když to začínáš. Nárobek, tamhle už mám připravený, vole. Tam? Každý rok to takhle. Je tam? Je tam. No a jak jsi měl ty? Já jak jsem se měl, já jsem mám pořád stejně. Parapety pořád nemám v okně. Ne jo. A teď je tam zima.
Je tam pořád stejně, tam není ten parapet, jo, takže na tom nemůžu. Na co potřebuješ parapet? Já bych si na to sednul, když kouřím. Ty vole, ty máš parapet na toho, od toho, že na něm sedíš? Ne, mám na něm třeba kytičky. A máš tam, a má, jo? Hmm? A pak na mě nemůžeš sedět. Ty se to... Odsuneš. A máš tam poštářek, dáváš si na to poštářek, na ten parapet. Když jsem měl dvojitý bukne, tak jsem si dal, když jsem si měl to, tak jsem si dával. Jo? No. Když jsi měl plechové. Ty dvojitý, no, tak a teď budeš mít umělej? Ty budu mít asi dřevěnej, tak počítám. Dřevěnej, jo. Tak se nějaký ručník si zmutal. Nebo to bude takový ten plasbet v barvě dřeva. Já nevím, zjistím to asi, až ty to třeba... Počkej, myslím, okna nikdy máš, tam nebudu mít už ten. Okna máš jaký? Já nevím, už jsme to tady řešili v tomhle podcastu, mimochodem. To bílý. Takže jsou plastový. A nebo dřevěný. Jo. Jsou hezký nebo hnusný? Jsou to okna. No tak tady jsou třeba bílý, ale jsou dřevěný, ale to poznáš, že jsou dřevěný. Bo. To poznáš, když jsem to tady říkal, bo, že tyhle jsem měl. No. No. Dobře, tak, takže nevíme, jaký budeš mít parapet, každopádně si nemáš kam tekon sedat na cigáro, takže se vykl... Tak to děláš? Stojím. A vykloní se z okna? Dělám to tak. A bolí mě záda potom. Dobře, tak jsem nám to popsal, jak jsi směl tenhle ten týden. A možná jak se mít budeš. Pořád jsem ještě nezačal řešit vánoční dárky. Jo? Ne, právě že ne. No, ne, jako já bych ti řekl, jak to řešíme my, ale já jsem tak... to jsme probírali minule. Je to tak. No, tak... Ale tak času dost, ne? Kolik je do Vánoc? 2 týdny? Hmm. 2 týdny. Jo, je to tak. Je to tak. No a co plánuješ třeba na Silvestra? To je, vidíš, jako... Řešil jsi vůbec někdy Silvestra? To je zajímavá otázka. Pojďme se bavit o tom, jestli se má člověk bavit a ožrat na Silvestra nebo ne, když to dělá tak celý já, rok. Já všeobecně nemám moc rád Silvestra. A počkej, ale teď to teda nedává absolutně smysl, protože ty jako obrovský milovník ohňostrojů, tohle vůbec do sebe nezapadá. Jo, vysvětli mi to. Tohle super, ale nemám rád takový to, tu dobu do čekání do toho. Protože respektive do baru ani do hospody jít nechci, protože tam je prostě drtivá většina těch, vole... Co tam nechodí přes rok, když jsme tam my, no jasně. No, takže ty, vole, najednou jsou plný hospody těchto z těch křupanů, vole, který, vole, sedou teda jakože ožrat. Teď se v té hospodě neumějí chovat absolutně, ty vole. No, protože jsou rychle ožralí. Řvou tam, ty vole, dělají tam opičáně, člověk tam nemá klid, ty vole, nic to. No a pak je najednou to a všichni se všude mačkají, ty vole, nikam se nedostaneš, nic už nejezdí, tágo si neobjednáš, tramvaje jsou plný, ty vole, a všude je bordel jako kráva, nemám asi rád. Ale jako samozřejmě, jako, a když to začne, 0-0-0-0, tak je to super, tak je to super. A já chodím vždycky na Vyšehrad, tam jako to koukat. A na hradby. Tam je to, no teď nebudu říkat, vole, jestli tam někdo bude chodit podívat, ty vole. Jakože máš tajné místo, kde nikdo není? No, tam je právě lidi tři prdele, prostě no, to můžeš rovnou propálit. A loni jsem kvůli tomu nešel na ten, vole, loni jsem kvůli tomu, jak je Praha měla loni, ale to stará mít nebude, ten novoroční ohňostroj, který se dělá první, nebo dělal se prvního, první, jsem se tě chtěl zeptat. 6 hodin a pouštěl se vlastně z Folemanky, z té brutalistní basketbalové haly, se pod Nusolákem. Jo, tuším. No, tak z toho jsem pouštěl a proto všude, vole, psali, běžte se dívat na hradbě na Vyšehrad, vole. Takže na Vyšehradě bylo vlastně, třeba... Pod tím vlastně přímo. No, takže na Vyšehradě bylo třeba, ať nekecám, 245 milionů 356 miliard. A já jsem samozřejmě nešel, za první proto dávají na ČT24, a co jsem říkal, ale bylo fakt jako kouzelný dívat se jako z okna, jak byl ten nekončící dav, ty vole, ta řeka lidí, ty vole, který nejdřív šli tam a pak proudili zpátky, protože Vyšehrad samozřejmě zavřeli, metro jenom projíždělo, protože to nebylo možné jako odbavit, protože tam bylo tolik lidí, že to bylo nebezpečné, tak to prostě zalígrovali a řekli hotovo. No, a řekli hotovo. A řekli, běžte přes Nusolák, to je bezpečnější. Ne, půl hodiny předtím a po půl hodiny potom byl zalígrovaný vstup do metra a musel buď na IPáku a přejít přes Nusolák, anebo přes Pražské povstání. No a protože já bydlím mezi metrem Vyšehrad a metrem Pražského povstání, tak jsem přesně koukal na tu nekončící řeku těch lidí, kteří šli a volal jsem na ně, kam jdete, kam jdete? A pak když bylo, vole, 7 hodin, všichni jde zpátky, říkám, už to skončilo, to snad ne. A seděl jsi na parapetu? Seděl jsem. Tak to bylo to. A jak to vyřešíš letos, když nemáš parapet? No tak já nevím, tak já si myslím, že je to dostatečně daleko. Tato událost. A moje otázka hlavně, jak to vůbec bude, že jo, když se nemůžeš vlastně shromažďovat v podstatě. Já si myslím, že to jako se stane, já si myslím, že to se nedá jako stejně uhlídat ani. No, hele, a to jsou ty, já jsem se ty se, já jsem se tady v nějaký talk show, já jsem se tě chtěl zeptat, co si myslíš o tom, když už teda jsme tady v talk show, o tom novoročním ohňostroj, který se právě zrušil. Já si nechápu, proč by Praha měla dávat ze svých prachů peníze na ohňostroj. Jo, děkuju. Tak pokračujeme dál.
Jsem milovník ohňostroje, no? Ale nechápu, proč by Praha tohle měla pojet. Mimochodem, a to se hodí, krásný oslý můstek udělám, příští rok se v Brně nepojedou ty motorky. Velká cena Brna. Jo, nějaký MotoGP, Grand Brno. Protože, vole, na to nejsou prachy. No. A proč by se, a teď lidi samozřejmě zvou, že to má být, ty vole. Ale to stojí, ty vole, jako stovky milionů korun. Sice teda nižší zády, ale vem si, že to platí město. Teď ten úsek, já nevím, Moravskoslezský kraj, ne, Moravský kraj, nevím, jo, Moravský kraj. Já nevím, jak se jmenuje ten kraj, kde Moravský, to je. Moravský, tak Brno. No, Brno, zatáčka na Vídeň. A teď to ještě platí stát, takže tři vlastně jako subjekty, který mají veřejný prachy, do toho sypou, ty vole, jak do díry, ty vole, to. Aby se jednou v roce, ty vole, mohli přijet, ty vole, Rakušáci, Poláci a Němci. A pak nějaký balíci, ty vole, s mopedama, ty vole. Válet se tam na louce, ty vole, koukat se, jak tam jezdí, ty vole, nějaký tragédie, ty vole, na motorce. A viděl jsi záběry z toho, protože oni mají, ono to není, že úplně u Brna, nebo respektive v Brně, ono je to kousek jako. No předtím, když vyjíždíš, tak tam máš tu odbočku na ten motokruh. A tam jsou i taky jako kempy. Já jsem viděl, jestli to je letos nebo loni, tak jsem viděl nějaký záběr, nějakou reportáž, jak jsou tam všichni úplně na hadry. No to takový festival, no. A je to takový festival, ale tím, že tam mají ty motorky. Tak nejde s ním úplně na sračku, no. Vole, třeba ohněma. A je to, ty vole, jako si říkáš, ty vole, jak to, že tam nechcípne třeba jich polovina, vole. Ale umírají tam lidi, si myslím, jakože to vždycky je nějaká spra. Umíchám se nějaký těžký zranění. A ty samozřejmě ty lidi jsou převedený do nemocnice, kde ty vole zase o ně musí starat doktor, místo aby se staral o někoho. Třeba spadnul ze schodů. No. Nebo z parapetu. Ale tohle je strašný, no, takže nechápu. Nemyslím si, že by město se mělo vyhazovat prostě peníze za to. Pak mi třeba vadí, to je teďka aktuální otázka, protože s tím rozpočtem byly skrouhlý peníze městským samosprávám a krajům do rozpočtů. A samozřejmě najednou ty starostové a ty hejtmani držkujou, my nemáme peníze, my nevíme, co budeme dělat. Ale jako pojďme se, ty vole, uklidnit, jako. Ty peníze padnou někam, jako, ale tady, vím si, že v Praze byl, ty vole, před lety, ty vole, horolezec Pavel Bem, ty vole, jako primátorem. No. A ten tady, ty vole, jako dělal rozpočet, já nevím, vole, na nějakých 39 miliard. A z toho dokázal postavit blanku, vole, teda půjčíš, jo, tohle, ale dokázal postavit blanku, udělat tohle a k tomu si ještě solidně nakrást, jako. Pavel Bem to nebyl troškař, ten si z toho uměl uloupnout, z toho perníčku. A teďka najednou Hřib ti řekne, že nebude mít na posyp chodníků, ty vole. Tak ty vole, tak se hold nedá nic dělat. Tak hold Praha nebude mít, ty vole, metro D. Tak se nedá nic dělat, vole, tak prostě jako. Jako, že bys měl radši ohňostroj než metro D? Ne, tohle jsem neměl. To asi bych radši měl metro D než ohňostroj. Ale myslím si, že to město máš, jako, když neumíš hospodařit s těma penězma, tak jsi špatný manažer. Každý to známe. Ty máš nějaký peníze, přijde nějaká výplata, nebo ty vyfakturuješ a přijde na účet. A ty víš, že když máš tolikle peněz, tak si nemůžeš koupit Lamborghini, vole, Aventador. Můžeš, použiješ kreditku. No, ale tak ty vole, tak to je ono, no. A tak to je hovno, podle mě, takhle to jako dělá. Ne, já vím, ale tak je na druhou stranu, kterému městu se u nás daří jako hospodařit. Asi bychom nějaký našli. Tak třeba Dolní Břežany jsou na tom docela dobře, protože ty jsou asi 20 metrů od Prahy, takže už nespadají pod Prahu, ale zároveň tam bydlejí ty nejbohatší lidi, protože dojíždějí do Prahy. Že? Ale oni na to můžou brát dotace a to s ním taky souvisí, no? Takže podle mě to není tak jako, nevím. Já, no? Nevím. Já si myslím, že ty podle mě to souvisí jako s tím, jako jak se dařilo ekonomicky předtím, v těch letech předchozích. A souvisí to i s nějakýma dotacema a dalšíma, jako od Evropské unie a dalšíma věcmi. No ale tak se nedá nic dělat, tak se ho budeme muset uskrovnit. Ta ekonomika teďka dostala ráno, tu, no všude, vole, ještě ne. Jako ráno dostane, tak se ho budeme muset obejít. Bez ohňostrojů, bez, vole, motorek, ty vole, a bez dalších věcí, které to vlastně nepotřebuje. Já třeba nevím, jako, proč města mají, ty vole, ty lampy ověšený těma světýlkama. To mi hrozně staré, ale ty to namontovali tady. Myslíš, že má vánočníma? No. Ty to tady namontovali a svítí to jak hovado. Ale proč to má to město dělat, ty vole, jako, k čemu to je, jako, že to je hezký, to hezký. OK, tak do historický centrum, OK, nazdobit, lidi tam chodí, pijou tam svařáky, teď nemůžou, ale běžně, jo. Ale proč je to tady, ty vole, na Žižkově? Pozor, a já ti k tomu ještě řeknu, no, protože to je centrum samozřejmě, ale já ti řeknu, a historický ještě, v tom, ale já ti to případně, jestli tohle je historický centrum, tak se omlouvám. Ale k tohle to souvisíš ještě s jednou zajímavou věcí, znáš Hynka Medřickýho, docela zajímavý člověk, který se jmenuje Světlu a jeho dopadu jako vůbec jako na životní prostředí a vůbec jako na člověka. Protože ty máš v oku nějaký receptory a ty bys třeba už večer jako neměl používat to modrý světlo. No a problém tady třeba tady těch věcí je, že jsou modrý, že jo. Teď to je prostě jako, že tak, že to tady svítí jako prase.
teď na to nalítávají, nevím, hmyz, další věci, které jako si myslí, že to je měsíc, tak zatím no. nalítávají. A dělá to vlastně strašný, jako, strašný bordel. A já si myslím, že v době, kdy už máme jako takovouhle osvětu světla, kdy víme, jako, jaký je jako jeho dopad jako na životní prostředí i na nás, tak proč to aspoň do prdele není oranžový, ty vole? To hlavně to nemá být vůbec. K čemu to tady je? Ale jako je to leta, já nevím, já jsem teda pražský, já to teda jako od malička, to tady jako je, ale vždycky proč to tady bylo. A proč to znamená, a to je jako, to neměli, úplně vole, zbytečně laciný argument, jako obvykle od tebe, ale to, že něco jako leta je, neznamená, že to má být navždycky, vole. To... Komunisti tady byli taky roky, ty vole, a už tady nejsou, a nic se neděje, vole. A nebo teď tady teda zrovna jsou, vole, protože podporují vládu. Já si dělám prdel, a já proto vůbec nejsem, aby to tady vysoulo. Já si myslím, že to úplně, a ty vem si, kolik to město to musí platit. Teď, že to něco stojí, ty vole, to napájet. Teď tam někdo musí přijít, chlápek na štaflích, ty vole, dá to tohle. Pak je to někde, ty vole, jako skladovány. Jako tohle jsou, ty vole, přece výdaje, který ten město nemůže vůbec dělat. Jenom, že pak přijde, víš co, pak přijde Trojinka, řekne, ty vole, podívej, mámo, ty vole, jak je to pěkný, konečně jsou zase Vánoce. Tak si, vole, vyvěsej v okně doma, vole, světýlka. A pak jdou na platí to svým, a pak to vyvěsej doma, píchnou si to do zásuvky a platí pak Česu, vole, za to. Já si myslím, že tohle vůbec nemá město, ty vole, dělat. Taky si myslím, že ne. Až pravdu, že jako v centru je to jako dává to smysl, když si budeš chtít udělat s rodinou procházku. Jo, na náměstí ty stánky, vole, nějaký, vole, takovýhle stromečky, vole. Když to bych taky zakázal. Viděl jsi ten staromák, jak vypadá krásně bez těch odporných trhů a těch trdelníků. Já se nechci, ty vole, promořovat. Myslel jsem na fotce nebo na videu. Ani na fotce. Já tam nebyl taky, vole, ale viděl jsem to na fotce a prostě vypadá to nádherně, když tam nejsou ty stánky s těma trdelníkama a svařákama. No, ale tam teď nejsou, že jo? Ale je to celý, je to kýč. Já nechápu, proč by jsme měli, ty vole, na náměstí, ty vole, useknout, zabít strom, ty vole. Pak ho sem převejít draze. Tam ho, ty vole, nazdobit, nechat to. Pak zaspadne na nějakýho chlapa, ale, ty vole, okay, zmazečí ho. Tak jo, tak jestli to budeš takhle, pojďme se vysrat na Vánoce. Je to skurvený křesťanský svátek, který vůbec nedává smysl, vole. Stejně tak nedává smysl žrát kapra, to jste je vymysleli komouši, protože předtím smažený, protože předtím se tady žral kapr na černo, vole. Pojďme to vzít od celý, od základů, jako to smáznou. Jako na černo, jakože. kapra. jako, na bleka, vole, že. Jasně. Ne, jako tak jako tohle není solidární argument, jako říkám, to můžeme jako rovnou zrušit Vánoce. Ne, tak to asi, ale tak lidi, ať se navštívej, ať si popřejou to hodně dobrýho, ať se, ať se promořejí. To teď jsem zrovna myslel, jako, že teď ne, ale jako podle mě je to prostě kýč, ty vole, no. Ale Vánoce jsou kýč celý, vole. No, ale teď tím to ale postrádá celé. Jako z Vánoc, jako ze symbolu se stal prostě kapitalistický svátek, vole. Kdy Alza, ty vole, ti pobíhá v televizi, vole, a říká, všichni dárky vyřešíš na Alza.cz, ty vole, tak co sám doma, vole. A to se bavíme o 90. letech. Viděl jsem někdy sám. Už tam to byl kapitalistický. Ty jsi dneska výborný. Já se neslyším za prvý přes tu rýmu, vole. A za druhý nemůžu používat nos, vole, takže já... Mozek. Mám to taky, vole. Vy jsem říkal, že to mám všude. Já říkám jako pro mě... Ale mimochodem, ještě pro mě k tomu vánočnímu stromu na tom staromáku, mě docela pobavilo, jak oblafli ty lidi, že ho rozsvítili rovnou a nechali ho svítit. To mi přišlo geniální. Protože vždycky jsou všichni natěšení, jako jo, teď vyběhneme a budeme tam čekat, ty vole, na ten moment, vole, až se rozsvítí ten stromek. A oni ho tam přivezli testem, říkají, jo, svítí to. No, už to necháme svítit, no jasně, tak se co je, se lidi nesmí shromažďovat, necháme to svítit a jdem. No. Tak říkal, že super, ty vole. Oblafli, vole, ty lidi, ty vole, co jich jediná zábava je, ty vole, jít na staromák, se podívat, jak se rozsvítí stromek. Ale co to je, ty vole, co tam jako, ty jdeš na staromák, tam je, vole, třeba 5000 lidí na tom prostoru, kam se, vole, nevejde tohle. Teď, tam je ještě ten sloup uprostřed, který tam překáží, ty vole. Ty vole, tam sloup, a ale jako, tam lidi, já no, ale teď jako co, a tak tam stojíš a koukáš na zaslej strom. A najednou se ten strom rozsvítí, všichni udělají. Zatleska je, když přistane letadlo z Burgády, ty vole, a jdou domů a vyprávějí o tom. Byli jsme, ty v té Praze na tom rozsvícení toho stromčeku a to vám byla krása, to tady na Špilasu nemáme. Oni by z Brna nepřijeli, ty vole. Na to mají moc velkou hrdost. To si radši rozsvítěj ten svůj vibrátor, blbloky tam, vole. No, to tak dildo. No, takže to jsme ale hodně odbočili. My jsme se ještě ani nikam nedostali. Tak už jsme stihli ale zrušit Vánoce, ty vole. Ale to já jsem nadšenej, ty vole, na to, jak to je palo bídně, tak jo, no. Jak to uděláme? Vrhneme se na nějaký nový zprávy, asi bych to udělal. Než se vrhneme na hlavní téma, který vlastně jsme dneska vytvořili uměle, ale k tomu se ještě dostaneme. Udělej to, jak myslíš, že to je nejlepší. Dobře. Já bych klidně začal, já jsem nechtěl rozepírat ten covid, protože chceme být zábavní pořád, nikdo covid tak jako nezajímá, ale tak jako na začátku bych to smet, pač ty jsi navíc nic nikdo nepřipravil, jak jsi přiznal.
tak chtěl jsem mluvit o protiepidemickém systému, a.k.a. psovi, který se teda mimochodem dostal, jak jsem říkal, že dnešní téma budou půlky, dostal na podstatě 3,5, tím, že... Oni, to změnili. Tím, že změnili otevření hospod. Změnili hodnoty. Jo, ty hodnoty, jo. Jako ten původní, tam šlo o to, že v sobotu ráno to hodilo nějaký číslo, načež spadnul web ministerstva zdravotnictví a najednou se objevilo jiný číslo. A oni řekli, že nám to spadlo a že to zrovna přepočítávali a že teď je takový. Jenže to samý se stalo i v neděli. A to číslo je teďka normálně na ostrý 4. Jako v tuhle chvíli, pokud by se všechno dodržovalo tak, jak se řeklo, ano, tak to znamená, že v pondělí jdeme zase do toho lockdownu. Což mi mimochodem, promiň, ale ono to stejně tak neplatilo, protože se řeklo, že to nějak bude a pak se stejně čekalo, ty vole, než no se do to zkusí. Středy, no to je jedno. Že ale, to mělo být vlastně pondělí a zkusilo no, se to ve středu. A teď jsme u toho, ty vole, jako, čtvrtek, vlastně. Že jsme dokázali tady jednu věc. My jsme tady vymysleli, ty vole, semafor. Řeklo se, že se pojede podle semaforu. Jelo se podle toho asi, ty vole, třeba 14 minut, ty vole. No. Pak tady dlouho nic nebylo, nic než chaos, ty vole. A najednou tady byl pes, s tím, že se teda pojede podle psa. Tam byly ty hodnoty, podle kterých měl být každý schopný, kdo umí trošku počítat, uvažovat, si spočítat to číslo. Zároveň tady pořád máš to číslo, to R číslo, ty. Já nemůžu, jako všichni naši posluchači už vědí, že já počítat neumím, jakože to seště v tom. No a každý lepší. Si to má spočítat. A v tuhle tu chvíli, kdy se zjistilo, že to je v kundě a že míříme se do 4, tak ti ty vole, můj oblíbený ty vole kramný blatný ty vole, řekne ty vole, že ne, že už ty vole, že najednou, že pes je jenom vole orientační. Že oni už jako to berou ty data, ale že oni si to budou vole lámat tak jak mezi tím. Takže tady se vymyslelo něco. Vlastně to bylo vlastně jako odpověď všem těm restauratérům a lidem, jakože aby věděli, na co se připravit. Vem si. Ty jsi minulý týden otevřel ty hospody, ne? Ve čtvrtek. Jasně. A teď jsem ty hospody, třeba velký hospody, tak koupili pivo do těch tanků. Jasně, koupili si suroviny všechno. Musíš, koupili si tohle tak, všechno. Musíš ožat. Teď těm lidem musíš, ty vole, musíš se dopředu připravit aspoň den. Povláš se zpátky ty lidi, ty kuchaři, aby trošku navařili dopředu všechno tohle. Teď to necháš 4 dny a zas to jako zahampneš? Tak jako co to je? Výsměch, co? To je výsměch. No to je hlavně klasická česká demence. A líbilo se mi, protože Jan Kulvajt, což je jeden z hlavních autorů indexu rizika proti epidemiologického systému, se kterým se vládu sestává. A pozor, promiň, ale oni už to takhle neříkají. Oni říkají proti epidemický systém. To by někdo nemí vysvětlo. Že jo? Tenhle, já jsem říkal, proč ne? Já jsem Jan říkal, Kulvajt, jaký je ten důvod. Jan Kulvajt, ty vole, si napsal, který jako to vymýšlel, tak říkal, že v tuhle chvíli je to cesta rozbití tachometru. Index rizika, který je součástí PES, je v pásmu, které by se dalo nazvat vysoké nebezpečí a spíše stoupá. To dobře odpovídá rizikovosti situace, kdy pokles epidemie skončil a vracíme se k růstu, který se nejdřív projevuje na indikátorech R a růstu pozitivity. Podle předem stanoveného plánu se při nefunkčnosti chytřejších opatření mělo velmi dobře opět brzdit. Místo toho se zdá, že vláda panuje předělat index rizika, aby ukazoval nižší čísla. A přirovnal to k tomu, že když si v autě dáš, vohulíš tachometr dolů, tak když jedeš 180 a on ti ukazuje 130, tak ty jedeš furt 180, i když ti ten tachometr ukazuje 130 přece. Když si ho hackneš. Když si ho hackneš, aby ti ukazoval o 50 míň, tak ty jedeš reálně s rychlostí 180 km v hodině, ale tachometr ti ukazuje 130 a ty si říkáš, paráda, nic neporušuju. Ale jedeš furt 180. A tohle se děje, tady jako velký riziko, začíná znova narůstat R, znova narůstat počty případů jako lidí. A to jsme pořád dneska úterý. A ty opatření, že se vrací s nějakým zpožděním. A jestli se rozvolňovalo ve čtvrtek, tak máš čtvrtek, pátek, sobota, neděle, ty lidi to začnou pocitovat, tohle, teďka začátkem týdnu začíná nějaký ty testování, tohle všechno, jako až začátkem příštího týdne získáme jakoby statistický údaj k tomu, jak se ty lidi chovali po tom rozvolnění. Takže my v tuhle chvíli máme být ty vole znova zavřený, jako. A ta vláda řekne ne, proč je nemůže, jako. Takže blatní řek, ty vole, šlápnem na hospody včera, že jo. Hospody už můžou být jenom do 8, ale samozřejmě, když pojedeš na Chodov do nákupáku, tak tam ty vole pohodičky žádný stres, vole. Ale pozor, tam ještě podle mě jeden problém v tom, že oni už to vlastně jako, už to chtějí zavírat, ale jak jsi říkal, tak ty data jsou vlastně jako by, ty je zjistíš až zpětně. Vlastně. A my tam ještě nejsme tak daleko, aby no to nejsme, aby, a už aby, se zavírá. No právě. No, takže jako, jsem mluvil. No, já nevím, to, já jsem tady měl konkrétního křečka v té hlavě. To jsem se snažil aspoň říct. Takže jako začátkem příštího týdne ty čísla začnou zase naskakovat.
A my v tu chvíli, ty vole, budeme dělat, co máme dělat, co máme dělat. A jako zlatý hřebíček, ty vole, je ten, ty vole, zmrt Babiš, ty vole, který zase řval na YouTube na lidi, ty vole. Jo? Zase, ty vole, Pražáci, vole, mě zajímá, vole, kdo chodíte do těch hospod. Napřímo, ty vole, obvinil Hřiba, vole, jak to, že se o to nestará, jak to, že mu v Praze, vole, chodí do hospod tohle jsou všechny lidi, ty vole, protože on už nemá, to je jako jeho protivník, že jo. Zdeněk Hřib, ty vole, se stoickým klidem, jako vždycky mu doporučil, ať se stará o svý, ty vole, ať se dopravdu vůbec nasere, ty vole. Úplně v klidu, to se mi na něm líbí. A mimochodem. On mi skvěle argumentovat, ví, že jasně. To nemá smysl, tak on vždycky v klidu řekne, hele, Andrej, ty vole, tady. A mimochodem nebyl zaznamený ani v Praze ani jeden případ, že by hospoda měla otevřeno po 10. hodině, na rozdíl od zbytku tady. Třeba toho Brníčka, o kterém jsme dneska byli. Jo, tam bylo, tam měli tyhle ty, jo. Tam je na tý tým, tam... Měli nějaký mejdany otevřené. Tam byly mejdany, no. A ty vole, v televizi bylo to, v televizi byl nějaký záznam ze Stodolní, na ČT24. Záznam ze Stodolní, to zní skvěle. A tam byl nějaký týpek právě o půlnoci s pivkem a říká, nechte to otevřený, my se chceme potkávat s lidma, chlastat, ty vole. Tak jsem na to koukal a říkal jsem si, kábo, ty jsi to vůbec nepochopil. Ty vůbec nevíš, co se dělá. No promiň, ale já jsem to tady taky úplně nepochopil. Jako proč se to otevřelo? Protože ten tlak je prostě takový. Ne, počkej. Jako proč, když už otevřeš jako hospody, tak je necháš otevřený jenom do 10. A nebo teď to stáneš do 8. No protože... Ty vole, ty lidi, počkej, promiň, já jsem čet zprávy, že lidi šli do hospody v 6:30 ráno, vole. Jako do píče, vole, jako já vzali dovolenou. Já jsem taky ve tak chutí na pivo, jestli jsem říkal, že 9, vole, než si někam dojedu, tak bude, vole, 9:20 a na 40 minut, vole, dát si jedno pivo, no tak na to seru. No a to oni už ti vyhodějí spíš, vole, takže jsem měl domů, jako jo, ale a přesně proto, vole, jako lidi byli, vole, jak úplně, vole, nemocný, vole, připravený, vole, a hned jak to zaseknou v práci, tak okamžitě zestartovali, vole, na pátou, vole, do hospody, jak to děláte vy, vole, každý pátek. Dělávali jsme to tak. Dělávali jste to, ale byste k tomu měli nějaký důvod, jste nevím, jaký teda, ale... No, protože jsme všichni brzo končili, byl pátek, říká se, rychle začít, brzo skončit, ale bylo se prostě domů, jenže teďka ty lidi... Já jsem většinou zvyklý do hospody jako v 10 a vrátit se třeba ve 4 ráno. Vyrazili, ale... ty lidi, kteří prostě zase neumějí chlastat, přišli tam, začalo to, ty vole, nosto sem po pěti, píš to hráběma, ty vole, a všichni se chtějí nachcat co nejrychleji. Tím pádem jako končí nějaká, ty vole, jako sebereflexe a... Píš to hrábě, mají skvělý. A ty vole, jako dodržování těch opatření a ty lidi se nakazují. Ale tohle to byl přesně ten problém, jako v Anglii jeden čas udělali tohle ten curfew, že zavírali hospody před půlnocí. Ne. Kurva, jak to tam bylo, to si pamatuju, to jsem čet a to mě strašně pobavilo. V nějaký čtvrti londýnský, že ty vole právě... Ne, že otvírně, to já už to nepamatuju, jak já tady budu radši říkat, protože bych tady, vole, mystifikoval a to já nechci dělat. Dobře, tak posuneme se, jo? To se omlouvám. Počkej, ale ještě se posuneme, zůstaneme, ty vole, tady u těch jelit bych zůstal, ty vole. U jelit můžeme zůstat, já tady mám taky k jelitům ještě další věci. Máš k českým jelitům? Má, já mám spoustu věcí, kamaráde, k českým jelitům. Spoustu, ale jako, jestli máš ještě jako vysloveně, jako mám tam jako přímo nesouvisí s politikama. Tak já tady mám věc, která přímo souvisí s politikama. Dobře. Jak jsi si určitě všim, tak minulý týden se spustil portál na koupení elektronické dálniční známky. Jo, to jsem nějak ale já si jako upřímně, já si vždycky kupuji až v lednu, protože ona platí vždycky až do konce ledna, že? No a teď už to nebude, že jo? Teď je o to, že teď bude, to, ta, že ne. Bude, ale už nebude nikdy papírový štítek. No to nebude, to vím. To skončilo, ale, ty si zapíšeš to, ale platíš to na 12 měsíců, takže když si ji koupíš 4. ledna, no, tak ti platí zase do 4. ledna, už ti neplatí. Dobře, ale to znamená, že když já teď nechám doběhnout 2020, tak mi furt platí do konce ledna a na konci ledna si koupím elektronickou. A bude mi platit zase do ledna. Do konce ledna, ano. No, tak. Ten problém samozřejmě byl, že ve chvíli, kdy se to spustilo, tak to spadlo. Jasně. A myslíš, ten web, který byl udělaný ve WordPressu, ty vole, jako... Co je špatného na WordPressu? Já nevím, ale tak... Na WordPressu jede třeba, ty vole, jako web, ty vole, Bílýho domu nebo Pentagonu. Jo? WordPress je prostě platforma, která já se používá jsem... pro spa... Tohleto je, ty vole, tohleto je, ne, jako... Počkej, jasně, všichni známe WordPress. Každý v něm dělal nějaký blogísek, každý si v něm dělal nějaký ten... Ale WordPress je normální redakční nástroj a platforma, díky který můžeš vytvářet. Jasně. A jednoduše, jako vem si, že ten, kdo spravuje ten web, je totální lopata, ty vole. A neumí, ty vole, v Javě, vole, nebo v takovýhle věci. To chápu. A ten WordPress počkej, ale to pleteš už, ty vole, plátky. No dobře, já jsem který jsem vyzná, který web někdy psal. A teď moment, jako ty dokážeš napsat web, za ty prachy, který to stálo, dokážeš napsat web, který dokáže obsluhovat i v opice. Aby tam přidala, vole, nějaký příspravek, aby něco jako opravila. No, ale ty si taky jako, potřebuješ nahrábnout trošku. No ale tak o tom se bavíme do píči, jako. No. My neříkej, vole, jako, jestli ty na WordPressu jede, vole, Bílej dům,
OK, to mě vůbec nepřekvapuje, protože Američani jsou vole vypatlaný kokoti, ty vole. A to mám Ameriku rád, ale prostě to taky je, to je fakt. Ale jako to, že vole, jako tohle stojí takový peníze, neznamená, že neexistuje nástroj, ty vole, jako, že nejde napsat, aby to prostě nebylo ve WordPressu. Ale tam je celý ten for, jestli si pamatuješ minulýho ministra dopravy, toho Kramlíka. Ne, nepamatuji, vole. To je právě tak Babiš ho vyhodilo za to. Ťok, ne, vole. Ne, to bylo už tědám předměn. No, tak toho Babiš vyhodilo za to, že vymyslel web na nákup dálničních známek, který měl stát 410 milionů. Tak Babiš ho za to velifroval. No, to jsme možná i řešili. A vytáhl tady Havlíčka. No, to pak, jsme řešili, no. Pak vznikly ten hackathon, ty hackři, který to za víkend napsali zadarmo. Jasně, to jsme řešili, no jasně. A Havlíček stejně udělal ten tender za 310 milionů. To slyšej, dostal 310 milionů. 310 milionů. On nevyužil ten od těch hackerů. Oni prostě vzali, vole, jiných 310 milionů a stejně to koupili. A ještě to nefunguje. Což nefunguje, je, ty vole, to. Když to spadlo hned první den. Překvapivě. Což je generálně, a mě slíbil, za 310 milionů v dnešní době získáš roční zásobu jídla pro polovinu Afriky. 30 vozů Lamborghini Aventador, 30 bytů v Praze. Ne fajnových, jako má třeba Alena Schlerová, ale prostě si to. A no, pak 300 tisíc blowjobů od prostitutek s průměrnou prasou. To je takový zajímavý statistický ten. Každopádně tohle je přece geniální. Mě by zajímalo, kolik za to pořídíš WordPressových webů. No asi jeden, vole. No jasně. Ale jako, a nebo vole, nevím, 10 tisíc. No ale geniální na tom je tohle z toho, ty vole, jako. My tady za 310 uděláme ve. A ten Havlíček, ty vole, pořád prostě jede. A on řekne, že to schodili na schvál. Že prostě řekli, že to čekali a tak to schodili na schvál. Ale Havlíček, až už Havlíček by měl podle mě mlčet, vole. Ten člověk už by neměl vůbec nic říkat, protože to vyjde úplně na stejnou. No ale ty vole, a tak to je další, tak to je ty vole. Tomáš, web na dálniční známky, a přitom, víš co? Já chápu, elektronická dálniční známka, můžeš to koupit z počítače, všechno tohle. Ale vem si, co kdyby se ta elektronická dálniční známka dala vyřešit třeba, co já vím, nějakou samolepkou. Koupil by si to třeba na poště nebo na pumpě, ale nalepil by si to na to okno. Z vlastní zkušenosti od bratrů Slovákou, kam často, když se ještě jako dalo hrát a koncertovat a vytvářet nějaký umění, tak jsme jezdili hrát, tak to fungovalo velice jednoduše. Ty jsi přijel hranici, nebo ještě než jsi přijel, těsně předtím jsi otevřel nějaký jejich web, který fungoval. Asi zadal jsi tam SPZ, zadal jsi tam SPZ-ku, ono ti to řeklo, naval, vole, koko, 12 euro, ty jsi zadej číslo karty, kokos, zadal jsi, zadal jsi, vole, číslo karty, vole, jim přišly peněze a ty jsi měl další známku na 7 dní. Peňažky bratrům Slovákům. Tak. A hotovo, nic, ale nikam se nic nelepilo, jako jednoduchá věc, nic složitýho, ty vole, nazdar, zaplatíš, nazdar, hotovo, oni to mají v systému a pak tě tam skenuje, ono tě to skenuje. Ono na druhou stranu na Slovensku je asi 6 km dálnic, jako. No ale když potřebuješ do Bratislavy, tak je to ten kus právě. No, to... no ale tohle mi přišlo úplně jako... Jako nebyl jsem tam úplně, že bych si jako půjčil Harley a projížděl jsem po slovenských dálnicích, ty vole, jako... Nenapadlo ale, mě, jako, nenapadlo. Ale mohlo by to být, počít, ale mohlo by to být hezký, mohlo by to být hezký. A já bych chtěl zůstat ještě u, tam Tatry, to by u elektronických hezký. Věcí. Já myslím u Slováku. Protože mi přišla jako ještě, odbočím k tomhle slovo. Elektronických věcí. Ještě jedna věc, která se týká právě jako tělesně všech věd. Víš, komu patří Mladá fronta? No Andrejovi, ne? No, svěřeneckýmu fondu, ale patří Andrejovi. To je, patří Andrejovi, ano. Ta vlastně má web, který se jmenuje iDnes, který je jako populární web, na který chodí pořád spoustu lidí. A ten v minulém týdnu nabídnul iDnes Premium, se to jmenuje. O tom jsi slyšel? Slyšel, ale rozveď to. Oni nabízeli lidem, že když ty si koupíš čtvrtletní nebo roční předplatný, kde se dostaneš na ty premium články, takže třeba si přečteš, že Karel Voříšek má novýho chlapa a co si o tom myslí paní Božena? On je teplej? Je, no. Aha. Božena, ty vole, Polštářová, ty vole, z Prostějova. A nebo si na prémiu přečteš, nevím, nějakou úplně jinou píčovinu, včetně nějakýho kripla, co si o tom myslí. A když máš to i dnes prémium, tak jako benefit k tomu, krom těchto z těch jako hoven, co můžeš číst, byl, že budeš mít přednostní odbavení v nemocnicích na těžkých případech. Takže když potřebuješ třeba CTčko nebo rentgen a máš i dnes předplatný, tak půjdeš dřív. Což mi přišlo úplně geniální v tom, jak třeba... Jak je to legislativně jako tak třeba, možný. No, k tomu se dostává. Tak třeba bouračka přivezou chlapa, domlácenýho jako svědě. Má 20 minut, než umře. Teď ho potřebuju dát na tu magnetickou rezonanci, aby to projeli, co je potřeba. A tam je zrovna babka a říká,
A tam svítí ta sestřička, říká, máte i dnes prémium? A tam je babka, která říká, jo, mám i dnes, no tak pojďte dřív, babi. Samozřejmě, že to napadla to jako Česká zdravotnická unie, napadly to všichni z zákona, protože v České republice neexistuje přednostní zdravotnický postup a všichni mají mít zdravotnickou péči stejnou. Takže to bylo napadnutý, i dnes to zrušil a nejlepší za mě, úplně geniální, je to jejich, ty vole, vysvětlení. Protože to je mistrovství světa, ty vole. Velži? Proč jste, a teď nějaký rozhovor byl právě na iDnes Premium, kde bylo, proč jste přestali mluvit o tom přednostním tým, a to bylo, formulaci jsme upřesnili kvůli mylné interpretaci a chápání slova přednostní. Jakože, jak se do prdele chápat slovo přednostní? Počkej, ale jsou tam nějaký, jako nemáš, jako nezjišťoval si, jak se dá chápat slovo přednostní. No nijak, přednostní pojďme, znamená, ty vole, že má někdo přednost. To, co by to mohlo ještě a když znamená? Jsou dva lidi. Nepojďme se počítat, pojďme za, teď už se tak asi bavíme. Přednostní, tak to bude mít něco společného. Pojďme vymyslet alternativy. Dnes premium. Pojďme vymyslet alternativy pro slovo přednostní. Co by to mohlo znamenat ještě? Jako ve správném slova smyslu, nebo v jakýmkoliv, teda, když se to může misinterpretovat. Tak to může být nádražní. Jakože přednost ta stanice? Vidíš, tak už máme jeden. Přednostní, že by, přednostní. Jako, že by něco s nosem, jako aby já třeba. Mám, ne, je to to pravdu. Když putuje na party telefon s lineama, tak, někdo má přednostní pravidlo. Přednostní právo. Přednostní právo. Kdo dal podložku, kdo to vole narýsoval, tak ten má přednostní právo. To máme druhý, tak no. Jo, dobrý. Asi to jde teda, no. Ale během chvilky jsme vymysleli, jako, no, že lidi můžou být úplně debilové. Dobře, to asi viděl jsi někdy. Ale jako tohle je jako absolutně geniální. V tom, že tady opravdu ty Babišovi, ty vole sluhové, si opravdu myslejí, ty vole neuvěřitelné. Tady tohle to už se totiž ani nesnažíš, ty vole, to nějak jako schovat. Ty řekneš, pojďte číst ty naše blitky, ty vole, ty naše sračky, ty vole. Dejte nám prachy, ty vole, a my vás dostaneme dřív na rentgeny, ty vole, a na vyšetření. To je přece tak strašný. To už přece, to když já někomu řeknu zahraničí, tak mi to nebude věřit. Tak, a já se někdo dostanu, postupím trošku dál, furt zůstanu tady u české legislativy, a to mě pobavilo, protože soud podmíněně propustil Jaromíra Baldu, který byl jako první Čech odsouzený za terorismus. Já to mám taky tady. Bavíme se o létě roku 2000, abych to uvedl do souvislostí pro ty, kteří jste chytli. V roce 2017 člověk naprosto vymydlený, tupej starý chlap, který prostě starý, starý semený pán. No ale tak jako vyšel strašně zajímavý článek v týdeníku Respekt, který dneska mimochodem znova odemkli, jak se můžete přečíst, kde je rozhovor s jeho ženou, která ona sama říká, že on byl v Mladý Boleslavi na nějakých vole srazech. A najednou začal se večer zamykat u počítače a tohle. A ona z SPD samozřejmě. Pojďme, on hrál na harmoniku na těch srazech. Jo? No vidíš, no tak to on tam přišel jednou to harmonikář slyšel. Harmonikář SPD. On to vole, slyšel, no to, a to se víte, všeobecně známe. Já ne, to nevěděl třeba. No a tak oni ho pozvali a začal jezdit z SPD jako harmonikář. Tam ho tím krmili všechno, tohle se všechno, a že se začal zamykat u počítače. Tak ta jeho manželka, ta si myslela, že tam normálně honí dědek, ty vole, na starý to, tak ho ani nerušila, ty vole. A tady tenhle ten Balda, pod tímhle s tím, jak na něj je ten tlak a najednou se dá, tak začal ty vole, a jsou ty přepisy těch rozhovorů a ty záznamy, jak on ty vole přeje těm lidem smrt, ty vole. Přeje ty vole, že by házel molotovy, ty vole, holkám pod sukně, aby jim schořeli pohlavní orgány. Tak, a nakonec názal teda zlej člověk, stromy a ten na člověk posekal, namazal si boty, to byl celý promyšlený tah. On si namazal boty benzínem, aby ho nemohli vystopovat policejní psy. To funguje, vyrazil, to funguje. Já nevím. Vyrazil s pilou do lesa a vyrazil na trať, vole, do kři byla měl ruční, nebo měl motorovku? Myslím si, že měl nějakou motorovku. No ruční by to nedal, já to znám z chaty, to nejde. Vole. A ty mu bylo 87 let nebo kolik? No to by nedal, ruční by to nedal. Takže vyrazil s tím benzínem, s tou pilou, na trať, ty vole, do kři byla pod Bezdězem. Tam uříznul dva stromy, a tam je to hezký, jo. Hodil je ty vole přes ty kole a rozházel, že si doma vytisk, papíry, Allah Akbar. Aby jako ty vole těm lidem to došlo. Měl to tam, fontem nějakým takovým tím jako takovým tím word nebo Comic Sans. No, takový ty, jak byly vole v tom taky tom art, vole word art, nevím, to, jak to bylo v tom Windows 95. To bych hlál, to jsem neviděl, jsem ty papíry. A pak šel vesele domů a těšil se, co se jako stane. A tohle všechno nedá, jako když už by nějaký ty vole frajer, ty vole jako radikální islamista chtěl zaútočit na Českou republiku, tak si přece nevybere trať Bělá do Ksi.
ty vole, trať, kterou projede 7 lidí za 14 dní, ty vole. A to je ten průvodčí. Tak jako tak Poláci, když chtějí teroristický útok, tak si vybírají studánku, jako přejezd. No, ale to je strašný. No a ten chlap dostal do životí, je to první odsouzený terorista v historii České republiky, což je cool, protože jako když SPD bojuje proti islamistickým teroristům a jedinýho teroristu tady stvořili oni. Samozřejmě Okamura se okamžitě zřek, že to vůbec s tím nemá nic společného, když ten chlap měl na plotě ho podbiznu tohle. No a dneska ho soud pustil domů s tím, že má 5letou podmínku a bude každý týden docházet k psychologovi a na nějaký práce. Já si to dělám, ale jako na druhou stranu, já bych, jako, a teď nechci být zlej, ale ten chlap si nezaslouží svobodu. Ale tak jako, na druhou stranu, když se podíváš, jak to funguje v civilizovaném světě, pokud je někdo jako mentálně postižený, což podle mě seš, když volíš SPD a hraješ jim na harmoniku, tak si jako zasloužíš zavřít do blázince a ne do vězení. Do vězení, normálně. To je to, vem si, dneska máme 40 let výročí, to smutného výročí, zabití Johna Lennona Markem Chapmanem. Ano, to je pravda. Ten chlap furt sedí. Každý rok touží potom, aby ho pustili ty vole, a neudělají to. A to zabil jednoho chlapa. No, ale docela důležitýho. No to je furt to jako tak, ale jako chlapa, který definoval celou popu music. No dobře, se bavil. Ale jako před Bohem je každý člověk stejný. A co když Bůh není? Tak už nevím. A každopádně je to prostě vrah a bude se jednat do životí. A ten Balda by měl být... Já bych malo nikoho, nikoho nezabil, ale... No a co kdyby zabil? Jako teda shodou okolností se nic nestalo. No. Jako, no. Ale ten chlap, ty vole, tady šel spáchat zločin, udělal to za účelem zranění, ty vole, těch cizích lidí. On neudělal, on tam ty klády neposekal s tím, aby si dva lidi odřeli lokty. On chtěl způsobit masakr, aby vyvolal ty vole jako chaos, co se týče tvého, aby vyvolal další nenávist. Tenhle ten člověk si opravdu zaslouží být v tom vězení, protože od toho ty pravidla jsou, ne? Tady je nějaký seznam pravidel, který se jmenuje prostě trestní zákoník, který ty máš dodržovat. A když je nedodržuješ, ano, tak jsou k tomu sazby. A k čemu to je, jako že ho ze stáří nepustí tohle? Jak je možný, že ty vole, ten vole, ten zmrt jakéž ty vole nebyl ve vězení? Jak to, že ho nezavřeli? Jak to, že si žil v té vile, ty vole, na té Ořechovce do konce života a umřel ty vole 96 nebo v kolika? Komunista, který poslal tolik lidí do lágru, tolika lidem skurvil život. Proč to neudělal? A oni řeknou, že v jeho věku už nemá smysl ho posílat do vězení. Jak to, že nemá? Má? No má to přesně tam smysl. Chcípnul. No tak tam chcípne, tak se vole, tak hod, ale on kolik lidí zabil on? Těma většinama jako tohle. Já vím, hele, Andros, já no, ne, já všichni plujeme vesmírem, ty vole, na nějakým šutru, ty vole, který svítí, jiný šutr, který hoří. A když jsme byli u toho Brna a bavili jsme se o tom Brnu, tak já se... Tak já hezky jsme z toho utekli. Tak já bych chtěl jenom zmínit, že brněnská firma se zapojí do projektu planetární obrany proti asteroidům. A to mi přijde fenomenální. A já jsem to... Ty jsi tady měl takový jako malý rant a držoval si na Brno, tak já jsem chtěl jenom říct, že mám Brno rád. Já jsem neřval na Brno, já mám taky rád spoustu lidí no, no, brněnských tak, podniků. Tak nechtěl jsem dopřát motorky, no tak... No to jim nechci dopřát, ale nechci dopřát, jako na moji obranu nechci dopřát motorky ani v Praze. Ano, ani vánoční ozdoby dokonce. Ale ty nechci dopřát ani, ne, ale tak mě to... Dokonce nechceš ani sám sobě dopřát ohňostroj. Za prachy, vole, z daňových poplatníků. Ne, ale přijde mi to super, že na misi planetární obrany s názvem Hera, což teda... Jako máslo? Je pečení. Je to... Ale to nevymysleli Češi tohle název. Se bude podílet firma z Brna. Tým českých inženýrů bude odpovědný za vývoj struktury kosmické lodi, včetně jejího podrobného návrhu. To mi přijde skvělý jako, a velký úspěch. A já jsem rád, že potomci Vladimíra Remka, jestli říkám správně to křestní jméno. Říkáš to dobře. Komunisty ty vole a velvyslance v Moskvě komunistickýho. Ano, ano. Ale tak ono na druhou stranu, kdyby to tady nebylo, tak asi se do vesmíru jinde staneme. I když možná tady Brňáci s programem Hery. Tak se ho do vesmíru jinde staneme. Tak se ho nedá nic dělat. Jako. Já si myslím, já vím, že ale prostě... Tak je to hysterická obrázka, já se stala, je to tak napsaný, hotovo, nazdá, nebudem to nějak jako rozumět. No ale Vladimír Remek tam letěl jenom kvůli tomu, že ty vole, to bylo vole příznivěc komunistů, ty vole, ale to prdele to bylo, tak jsem poslal jako já to. Já to neobaju, ale je to první a poslední československý. No žádný jiný si nikdo dostal. Kosmonaut. Tak. No, Jan Palach ještě, ale ten uhořel při startu. OK. tak se to máš dál, nebo mám pokračovat? No, já nevím, jestli chceme být v Čechách ještě, nebo už slipujeme do zahraničí. Ještě bych byl v Čechách, prosím tě, protože jestli chceme být v Čechách, tak já teď tady jenom koukám,
Tohle jsme probrali, to je jasný. Mě dneska pobavil, a proto jsme si dali jako dnešní téma půlky, mě dneska pobavil opravdu rozhovor v DVTV pana Radima Uzla, sexologa známého, který snad vystupoval pořadu Zlatá mříž a podobných mrtkách, tak měl tam takový battle s Veselovským a celý internet tím dneska žil. A já jsem si říkal, já se to musím pustit, ale ne jako, že by mě zajímalo, co říkal ten Uzel, ale já jsem si to pustil z pohledu toho Veselovského. A ten teda zandaval jako král, a... Tak o Martě Veselovský jeden z nejlepších novinářů tu zase země. Třeba... Podle mě úplně nejlepší. Kdyby novináři byly závody, tak on bude první. No, byl by mezi favoritama asi. No, určitě, každopádně. Možná by, byl by nám bedně. To se slučí. No a každopádně, podle mě to je jako komediální výstup roku jako český. Protože on tam jako třeba říká, že kdyby, když mu by jako potetovaná servírka přinese kafe, tak ho to uráží jako, a takovýhle jako věci. Je to jako neuvěřitelný, jo, doporučuji, jestli se chcete pobavit jako, mě to zaujalo, a máte nějaký smysl pro nadhled, tak si to puste, protože to je jako... To je ta pasáž, kdy jemu přijde normální, že dospělí chlapi řvou na 14-letý holky, že mají velký koze. A že to přirovnává k tomu, že jemu byla potetovaná servírka nosí kafe. Jo, ty jsi říkal, že jsi to neviděl, ty jsi viděl nějaký výsek. Já jsem viděl nějaký ty výsek, nějaký komediální ty, ale to je prostě, já nevím, no, tenhle chlap je prostě, já nevím, proč tyhle ty lidi mají dostávat mediální prostor. Myslím si, že tahle země je jako, a teď samozřejmě se vrátím k tomu, viděl jsi někdy lidi, ale tahle země je jako opravdu nadměrně přeplněná totálníma kreténama. Ale jako v obrovském množství, jako až nadměrné množství totálních kriplů. A tyhle ty všichni ty vole lobotomové, totálně ty vole, úplně ty vole podprůměrní vole lidi, dostávají neuvěřitelný mediální prostor. Počkej, to je ještě jinak. Ty jsi to řekl správně. A nad něma jsou lidi, kteří mají ten mediální prostor. Jsou to o něco menší lobotomové, ale jsou... A ty lobotomové pod nima poslouchají. To si myslím, že je takhle. Já jsem třeba celý život, jako, jsem si říkal, jako, nebudu nikomu nic nutit, co já si já myslím, nebo nemyslím, a co dělám, nebo to, ať si na to všichni přijdu sami. Ty lidi si sami nepřijdou vůbec na nic. Dokud jim nezačneš něco říkat. A říkat ty nějaký jako názor a někam moc spát jako veřejně. A od toho je tady náš podcast své plusy. No ano, je to jeden z důkazů toho, že už jsem se nastaral, že to nemá smysl jako si schovávat vlastní myšlenky. Moudra. No spíš jako myšlenky a nějaký jako názor na svět pro sebe a prostě to prát ven, protože když to neuděláš ty, já, anebo kdokoliv jiný z vás, tak tady přijde, vole, Radim Uzel, vole, Andrej Babiš, vole, a podobný kokoti, anebo ten, co schazoval ty smrky, vole, na ty koleje a budou prostě tvrdit tyhle lidstvu, že všechno je jako naopak. Takže jako... Je to zajímavý prostředí, který jsem fakt přišel až po 30, ačkoliv jsem o tom dlouho uvažoval. Nevím, uvažoval jsi ty někdy nad tím letím? Jako? Já jsem zastánce toho, jako toho mýho čirýho nihilismu. Takže já nevěřím v nic, takže tím pádem jako já mám jako moje jako víra, moje víra neexistuje, tak jsem asi jsem nad tím uvažoval, ale skončil jsem jako v depresi. To nesouvisí s tvojí vírou, ale spíš o tom, jako že jestli nepociťuješ jako tvoji občanskou povinnost něco jako... Ne, mě je to jedno, svoje, ale jako mě je to názor, jedno, mě je to jedno. Za kterýma si stojíš. Mě je to jedno. Za kterýma si stojíš. Nepotřebuju to říct. Aby si aspoň nějakým způsobem chceš ovlivnit nějaký nechci nikoho ovlivňovat. Já nechci, ať mě klidně neposlouchá, ať poslouchá jenom tebe. Já budu úplně v pohodě. Já si tady budu říkat svoje, tak jako já ty názory neříkám kvůli tomu, abych někomu pomáhal, někoho vzdělával nebo tohle. Ať mě klidně lidi posílej do prdele, ať se mnou nesouhlasí tohle. A že mě zvolí. Nechci se schazovat tady ty vole. Ne, ale já to neříkám. Trošku. Ale já nechci, jako mě to úplně uprdele. Když mě budou ty lidi poslouchat, tak je to chyba. A ne moje vole. Jako já si budu říkat svoje vole, no matter what, ty vole. A je mi úplně uprdele, jestli si z toho někdo něco vezme nebo ne. Jako tak to je vaše chyba, můžete se to sami, takže, že na to koukáte. Vážení přátelé, jestli máte rádi ohňostroje, nevadí. No nebudou. Nebudou? Ne, tak ať si to zapálej sami, já nevím, vole mi to jedno, vole, já nevím. No vlastně pokud, ne, ty asi máš rád ohňostroje. Já mám rád ohňostroje. Každopádně, když už jsme teda u toho nebe, u těch ohňostrojů, je tady nová povinnost pro všechny dronaře. To mi přijde docela zajímavý. Pokud máš dron, já vím, že ty ho nemáš, ale já si občas třeba lítám. Já taky lítám s dronem. Lítáš s dronem? Táta má na chatě dron. Táta má na chatě dron. No. Pochlup se, tak jsi lítal si s dronem. No několikrát. A poslal má jsem ho... kameru nebo ne? Má? No tak. Několikrát jsem ho poslal už do stromu. Tak musíš už mít registraci. Já vím, ale trvá to asi 20 minut a já jsem to. Tak a to se mi líbí. To se mi líbí, protože ty si to uděláš přes internet. Prej to není tak složitý. Já to mám. Dostaneš nějakou samolepu, kterou si nabrneš na ten dron. No si musíš vytisknout. Takovou SPZ-ku pro drona.
Aby když s tím někde jako lítáš. No a ty musíš mít potom to osvědčení někde ten papír, že ty mu asi můžeš. No, to je docela dobrý, protože ale mi se to líbí, proč o tom mluvím, že mi přijde, že ten systém doteď byl docela složitý, jakože si musel fakt složit nějaký jako složitější zkoušky. Bavíme se o hobby dronech a bavíme se o profesionálních dronech. Každý to má jako jiný. Ne úplně, pozor, ne úplně. Jakože jako, já teď můžu to, řídit ty vole 20-kilový dron? Ne, je to vyjmutý tady z těch zkoušek jsou vyjmutý do 250 gramů, což jsou nějaké hračky. Pokud mají kameru, tak všechny. No. Ale předtím to bylo takový, jako, že si s tím mohl, jako, že to všichni měli a nikdo neměl ten papír na to. Asi takhle. Tak teď jakoby, se mi líbí, že konečně ten stát, vole, místo toho, aby vymýšlel jako nějaký pokuty a píčoviny, tak jak to prostě v mnoha případech vždycky je, tak prostě udělal, OK, tak tady je systém, kde si vlastně zaregistrujeme všechny ty drony. To znamená, když někdo vole vyletí a udělá si nějaký průsled, tak budeme vědět, kdo to je. Ale zároveň tím nebudeme obtěžovat většinu těch uživatelů, které už má dneska každý si dneska koupí Mavericka od DJI nebo něco, bere si to na dovolenou, aby si s tím vole naletěl moře, vole, nebo mácháč v tomhle případě, whatever. Jo, ale tak jako vlastně už to používá každý, vlastně už to bylo tak jako neuhlídatelný, že vlastně mi přijde tohle, že to je konečně v té zasrané celé Beogradci něco jako trošku pozitivního, že to je test, který fakt jako udělá v podstatě každý. A pokud se stane nějaký průser, tak bude prokazatelný, jako kdo s tím dronem letěl. No to asi nebude. No, jako ty když ho chceš provozovat a chceš mít klid, a chceš třeba, nevím, chceš filmař, třeba jako já, v uvozovkách, ale prostě jako často s ním prostě filmu, často s ním točím, často jsem to používal, ale tu licenci jsem jako neměl, co si budeme přijde povídat, jako protože prostě to byl fakt problém to udělat. To už si říkal, vole, no? Teď si představ. Tak se mi tohle to líbí. Dobře. Ženská se, vole, na vesnici opaluje nahoře bez. Má ty vole takový ten plot vysoký tohle. Soused nadržený s dronem, pošlo tam, udělá si pár fotek, zalítne se. Ona volá policajty. Fotí mě tady nějaký frajer s dronem. Oni přijedou. Kde vezmou to číslo? Kde vezmou to číslo toho dronu? Ten frajer už má dávno schovaný v kufru. Ale. Oni přijdou, zaklepou. Dobrý den, já, pane Polštář, ty vole. Nelítal jste tady s dronem? Nelítal jsem tady s dronem. Zajímavý. A je hotovo, ty vole. Takže byrokracie je nic. Zajímavý. Problém solved, ty vole. Zajímavý. Teda nevím, kde ti napadlo takovéhle přirovnání, teda znamená použití dronu, ale každopádně, pokud teda... Ne, tam, kde si myslíš. Pokud teda jako seš někde vole na vesnici, asi sousedka nějakého souseda, tak pravděpodobně už víš, vole, že má dron, vole, protože se s ním chlubil, když si nes ten balík a říká, hele, jak to funguje, víš, jakože... No ale jak to, jak ho chytnou ty policajti? No asi jako na udání, ne? No a oni přijdou a řeknou, hele, váš dron lítal a on řekne, nelítal. Tak ukažte kartu, vole. Jakou kartu? Ta už je dávno vyndaná, vole. To už je dávno v notebooku, vole. A je to občanskoprávní spor, ty vole, slovo proti slovu a nikdy to nikam nedostane. Jako spoustu věcí k této zemi, ale OK, tak jako tam, já nevím, no. No a můžeš to řešit dál, tyhle věci. Je to zajímavý pohled na věc, takže chceš říct, že oni chtějí mít jako pod kontrolou prostě letový provoz, ale co mi, ale je to špatně. Nemůžu, u letiští stejně může, 5 kilometrů od letiště nesmíš lítat žádným dronem, ani s hobby dronem, ani s filmařským ani, dronem. Ani u jaderní elektrárny. No. Přesto mám fantastický záběry, ale to nebude rozmazat. Ono se to taky může zazumovat a tak podobně, ale tak to bylo nějaký době, kdy to ještě nebylo. Ještě nebyly jaderný elektrárny. Nějaký době, kdy to ještě tak úplně neplatilo. Mimochodem, nemáš tam náhodou něco o Dukovanech? Ne, nechci už tohle. Ne? Já už nemůžu. Dobře. No to je jedno, prostě jako, vlastně se mi to líbí, protože to tím způsobem nějakým způsobem jako zaregistruješ ty drony a zároveň umožníš jako lidem, kteří doteď vlastně měli sevřenou prdel, že s tím jako chtěli normálně točit a pracovat, tak mají někom klid. Jo, jasně, tak jako pokud tady vole, se najdou zmrdí, kteří chtějí okcávat systém a chtějí špehovat sousedky. Najdou. OK, to je věc jiná, jako to, ale to mohli dělat i předtím jako, a můžou to dělat i teď. No. Ale spíš je to jako uvolnění jako rukou pro ty lidi, kteří to používají jako profesionální nástroj. No ale ty, když jsi chtěl zažádat, kdyby jsi chtěl třeba lítat kolem Dukovan, tohle všechno, tak si zažádáš o polovení u městského úřadu, přineseš tam povolení od Dukovan, nemůžeš to, nemůžeš to všechno. Nemůžeš to všechno. Zdar. Tak můžeš zoomovat jako tebe. Pojďme dál. Ty máš fotku hajzlu? Ne. A britská herečka, ty vole, už jsem to pomněl, jak se jmenuje, normálním jménem, ty vole. Viděl jsi film Juno? Jo, ano, a ty narážíš na to, že už to není herečka. Už to není herečka. Jak on se jmenoval? Ty si přines zprávu a... Jak on se jmenoval dřív? Máš tam to současné jméno? Elliot Page.
No tak ona byla Ellen, myslím. Ellen DeGeneres. Ne, to příjmení je stejný, jenom to křesní. Spejči stejný, no. Jenom se to potom křesní. No to je jedno. Každopádně, britská herečka, která hrála třeba ve filmu Ellen Jura, Page, no. Řekla, že už se nechce identifikovat jako žena. Řekla, že chce se, aby jí lidi brali jako Eliota Page a že je muž. Co si to myslíš? Já vím, že to je normální ve světě, ve kterém žijeme, a já jsem s ním naprosto v pohodě. Je, a když vyhraje Oscara, tak v jaký kategorii? No, ale tady samozřejmě narážíme, tohle není podle mě zase tak velký problém. No. Jako daleko větší problém je to v tom, jako když se třeba v tom sportu. Že se podle mě, a myslím, že jsme to možná už taky tady probírali, že prostě jakoby ta maskulinita, jakoby nějaký, prostě svalstvo a nějaká síla, jako prostě biologický chlap, budeš mít vždycky jako větší, to znamená, že když půjdeš jako transgender do vlastně jako do ženský, tak máš podle mě jako velkou výhodu oproti něm ostatním. Je to, jsme tady řešili. No. Jasně, tak ono nějakým způsobem to ten hormon srazí a změní ti prostě jakoby to svalstvo a tu postavu tý těla, ale furt si myslím, že tam značná jakoby vlastně výhoda tohle toho je. Je tam ta svalová paměť, je tam stavba kostí, je tam prostě nějaký věci, které se... Já myslím, že to jsou témata, které jsou na nás, na naší generaci, se kterými se musíme vypořádat, protože v nich žijem prostě a je to tak. Tak jako jo, no, tak ale to, já pojďme jsem, to řešit, já jsem se o tom bavit. Já jsem s tím třeba úplně v pohodě. Protože já jsem tohle to řešil vlastně asi před několika lety, když jsem řešil s Pavlem Turkem vlastně Arku, což byl venezuelský producent, který v tuhle chvíli se identifikuje jako žena, a diskutovali jsme o tom, jak o něm budeme mluvit, a Pavel Turek úplně to schodil ze stolu úplně jednoduchým. Pokud se identifikuje jako žena, tak o něm budeme mluvit jako o ženě. A je to úplně jednoduchý. Takže pokud Elliot Page se cítí být jako muž, hold, budeme o něm mluvit jako mužem. A vole, ale fakt jako, bylo ty vole, opravdu ty vole jako miliarda článků, nebo miliarda ne, ale x článků, který jsem viděl, který ty vole začaly řešit tohleto, ty vole, jak je to možný, kam to spěje, co je tohle, a to mi přijde úplně samým. Pokud se ta holka cítí být jako kluk, přijala prostě tohleto jméno, ty vole, všechno tohle, tak hold, budeme ho prostě brát jako kluka, záleží, jak se prostě jako identifikuješ. Vlastně přijde mi to jako úplně přirozený. Mě vlastně překvapilo, promiň, že se tady to vytáhnul jako v našem podcastu, kde si myslím, že to jakoby máme srovnaný, jako, že, jak se k tomu stavíme, ale chápu, že, ale a zároveň s ním, že to přednášíš jako názor a informace jakoby našim posluchačům věrným, tímto vás všechny zdravíme. A vlastně jo, děkuju, tleskám, že jsi vytáhl tady to téma. Mě by to nenapadlo, protože už to beru jako samozřejmě. Je to, ale jako myslím si, že to je jako hezká věc o tomhle tom problému a přijme úplně běžný, jako pokud se někdo prostě cítí jako někdo, tak ho prostě tak musíme brát. Nebo je to respektování toho druhého. No jistě. Je to prostě normální. A jak říkám, je to věc, která je v naší vlastně jako společnosti jako nová a chápu, že prostě většina z té společnosti se s ním nedokáže jakoby prostě nějak jako psychicky nebo ve svý hlavě prostě vyrovnat, nedokáže tomu porozumět. Ale to neznamená, že bychom se o tom neměli bavit, proto říkám, tleskám za to, že jsi to vytáhnul. A jsou to prostě témata, které prostě naše generace prostě bude řešit. A pro nějakou generaci, já nevím, našich jako dětí už to bude pravděpodobně jako normální, protože už se do toho narodí a bude to součást jejich života. V našem životě, jako, když ono bychom mohli jít taky do historie a zjišťovat, že Indiáni už tohle už měli dávno. Jako, a jak dopadli. No tak dopadli tak, že vole, jako, padly podobně jako Židi, vole, jako když to chceš vole srovnávat konkrétně takhle. Ježíši Kriste. Jako, právě si z toho dílu udělal kontroverzní. No tak jako nemohli za to oni, vole, takhle jsem to chtěl říct. Jako. No. Dobrý. Tleskám, pojďme dál. Dobře. Kácení brazilského pralesa zrychluje, letos zmizelo největší území za posledních 12 let. To je třeba zajímavá věc. Až si budete příště dávat ty vole odznáček na Facebook, jak chcete chránit životní prostředí, tak na to myslete. To jsem si udělal takovou malou odbočku. Chytnul... To je docela velká. Ale pozor, já navážu. Klimatická naděje pro Česko, oteplení způsobí, že u nás porostou laníže. Ty zase rostou pořád, ne? Laníže v Čechách, vole? Viděl jsi laníže v Čechách? Možná jako ve skleníku. Ne, ve zprávách jsem viděl, že normálně někdo někomu vyrostl laníž, že ho pes našel a to. Tak to je spíš taková jako jediná událost. Je to kuriozita, ano. Kuriozita, která je právě na Nově, na konci, někde mezi sportem, štěňátkama, vole, a prostě tam byl jeden laníž. Tam byl jeden laníž. Ano, velmi pravděpodobně takhle jsem někde chytil ten laníž. Ale já se bavím o tom, že to bude normální, jakože díky tomu, jak se proměňuje jakoby svět, a respektive jeho teplota. Svět. Tak u nás bude normální, že budou... Mně se to nelíbí. Počkej, že budou tady laníže. Jak to, že nelíbí, ty vole? Já nechci teplo.
Já chci, aby to bylo teplo za první, ale za druhý to neoblivníš, takže to je úplně upadlo. Ale já to tady nechci. Ale za třetí, kdybys byl prozíravej, tak už teď si koupíš psa, vole, vycvičíš ho, aby lovil laní, nebo aby hledal, že tam bylo to, že psi jsou na to fakt, jako na to nejsou úplně dobrý. Měl by mít prasata tohle. Teda prasata, to máš pravdu, prasata, i ty malý, ty prasátka, ty domácí prasátka, jsou strašně složitý na to vychování. Oni jsou strašně vázaný na to. Možná proto se spíš používají ty psy, sice to najdou méně, ale snad nech se vychovají. No. No ale ty toho psa ani tu prase k tomu nemůžeš pustit. Takže to musíš naučit to, aby k tomu došel, vyčinkal no, to, najde to stopu, ale pak ho chytit. Pak už to stejně, protože no, pak, když to sežere, vole, tak... No ale ty najdeš aspoň ten malej perimetřík, který on... Měl jsi nikdy lanýže? Neměl jsem lanýže, ty jsi měl lanýže. Hmm. A? Jako hoblinku takovou, na nějakém risotu v nějaký italský restaurace. Tyva, to jsem tam udělal jako, možná taky. Jako nějakou lanýžovou hoblinku, to že jsem, přines, to jsem měl možná taky, a hodíme to tam. To nepočítám. Já myslím, jako, že by se zakousl, jsou mě... To stvíně si, vole, 150 tisíc, kde bych to vzal. No právě, vole. Ne, to neměl jsem nějakou kudle lanýžovou hoblinku. Nebo to bylo jen takový jako odér z lanýže na hoblince ještě. Ne, jako, to byla nějaká drahá restaurace italská, kde to jako měli to a přinesl mé frér takovýhle kus nějaký prostě to a tak tam jako dvakrát hrábnul přes takový maličký. Nevím, nějakou škrabu. Struhadlo se tomu říká, no. No takový, struhadlo na lanýže aspoň. No tak mi se to líbí, hele, my tady můžeme zbohatnout, jestli budeme mít lanýže. Ty říkáš jenom, že máš boudu, vole, ty už tam máš dávno, ty vole. Já jsem na to myslel, jako, že tam, víš, jako, že už by tam člověk byl a pohledal lanýže bez svahu. No tak uvidíme, ale ty, a mi se to líbilo jako oslý můstek. Je to dobrý. Je to dobrý, tak jo, tak jdeme dál. Je tady hits, ale za to lanýže. Budoucnost, ty vole, kterou vole každý chce. Pojďme na kulturu? Můžeme na kulturu, já, dobře, já se potom ještě k něčemu vrátím, ale pokud kultura, tak znáš magazín Mladý svět, tohle z toho logo? Ano. Tak někdo koupil... Dlouho jsem to neviděl. Někdo koupil vodcu, protože to bylo pod Impresou, Jaroslav Soukup měl tu značku, ten magazín jako leta nevychází. Mladý svět, pro vás mladší, byl magazín, který tady vycházel za Komára a jeho asi největší benefit byl v tom, že v něm vycházely takový ty hlasovací lísky do Slavíka. Proto potom ty umělci. Já si ho teda pamatuju, já jako malej jsem teda hlasoval vždycky do Slavíka z květy. Jo, nevím, fakt, jak to mám. No. Ale bylo v Mladém světu. No, každopádně byl to prostě jediný časopis nějak pro mladý, že jako sice pořád to bylo jako hlídaný, aby to bylo ideově čistý, ale tyhle bylo to. No tak nějaký boháč koupil od Soukupa tuhle tu značku, na leden údajně chytá nějaký retro číslo, což je bylo to nejlevnější, že retro číslo se vždycky dělá dobře. Retro je všechno, ale jako to v Lidlu, dělají ten retro hermelínek. No ale teď jsem si říkal, jako jsem na tím přemýšlel, říkám si, to je super Mladý svět, taky jsem ho četl, ty ve všechno tohle. Ale si říkám, jako kdo to tady bude číst? Nikdo, protože nikdo nečte. Už pro časopisy hlavně, že jo. Ale ty vole, jako, to myslím, že ale pro koho to tady zajímá? Představ si, že je ti třeba 12. No. Posloucháš, vole, nějakýho potetovaného rapera v obličeji, ty vole. Ano, a 20 hodin ze 24 jdeš TikTok. No. Tak. A teď najednou, ty vole, chceš jít do trafiky a koupit si, ty vole, jako Mladý svět. A přečíst si, vole, já nevím. Ne, to je pro tebe právě. Ty jsi tady tak nostalgicky si zapomněl na Mladý svět. Já nechápu, hlavně nechápu, proč by tady něco takového mělo vycházet. Nebo já už se cítím dostatečně starý na to, abych si opravdu nekoupil magazín, aby který... Urazilo. Takhle jako, mladý, ať vole, jsou mladý. Pro mě nikdo nic nepíše, ty vole. Já nevím, já vůbec... Magazin, který by se jmenoval... Já vůbec nechápu, co to teď vůbec vytáhnout za bokínko. Magazin, který by se jmenoval Vladův svět, ty vole. Věc, která nikoho nezajímá, ty vole. Ty jsi jak o kultuře, tak jsem tak jako pootevřel dvířka. Já tady mám takových krásných kulturních, vole, zpráv. A ty vytáhneš Mladý svět, ty vole. Neuvěřitelná sračka, ty vole, co jsi tady předved. Omlouvám se tobě i divákům, i posluchačům. Děkujeme. Tak jo. Pokud bych chtěl teda zůstat u Mladého světa a tady jinými slovy navázat na českou kulturu, tak ministerstvo kultury chce podpořit českou televizní tvorbu i videohry. Zaorálek? Zaorálek se tomu vyjádřil jenom tak okrajově. Ono jde o to, že Česká republika měla obdržet z Evropského fondu obnovy na pomoc ekonomikám zasažených koronavirovou krizí celkem 182 miliard korun, což mi přijde jako obrovský číslo, ale jo, a 3 miliardy by chtělo využít ministerstvo na to, aby to investovali do her,
A což mě vlastně jako vlastně, je to nejdřív jako fascinovalo, já jsem si představil toho Zaorálka, jak teď neví co s tím, protože vůbec neví vlastně nic vlastně o kultuře. Ale pak jsem si říkal, to je vlastně docela dobrý, protože opravdu ty videohry jako vlastně vládnou jako tomu světu. My jako vlastně dost šikovná IT země, která vyvíjí jako hry, a teď nemyslím jeho oblíbeného Daniela Vávru jenom, ale jsme třeba skvělí naprosto i ve VR-ku a vůbec jako technologiích. Jo, Beat Saber samozřejmě. Jako všeobecně. Nebo můj kamarád velký Martin Tichota, kytarista Birds and Wolves, tak je teď už nějakou dobu je šéfem a vyvíjí tady takový ty, jak máš na zádech ten baťoch a vodou jdeš nějakýma labyrintama, je to taková ta virtuální realita spojenou s tou jako realitou. A pak hraje na kytaru Foo Fighters. No ale, Donnie Darko, poslechněte se, vyšla jim dneska. Jestli máte rádi Foo Fighters, tak... Ale, protože Vlado zná jenom Foo Fighters, co zní nějak podobně. Já znám jenom Foo Fighters. Mně to zní asi jako podobně asi jako dalších 15 kapel, který mám rád dohromady, proto to teď kluci dělají, ale jo, samozřejmě. Já se k tomu totiž stavím bez předsudků a stavím se k tomu objektivně. Jo, právě, že myslím, že ne, ale... Pokračuji dál k počítačovým hrám. Každopádně, já jsem si říkal 182 miliard korun. Já nevím, no. Tak počkej, já teď se přemýšlím, jestli to je jako... Jestli jsi to dobře přečet. Tak, Česká republika by měla obdržet z Evropského fondu obnovy na pomoc ekonomikám zasečených koronou celkem 182 miliard korun. Takže OK, tak 3 z toho využije ministerstvo kultury. Nemnoho. Co? Nemnoho. To není mnoho, no. To není mnoho. Ale teda a vlastně si říkám, tam v celém tom článku není žádná zmínka o hudbě. Je tam zmínka, vlastně se to věnuje filmu a videohrám, ale není tam žádná zmínka o hudbě. Tam šlo o to, že COVID kultura, ten program, který teďka jde, tak z toho filmaři nemůžou mít ani korunu. Je to osekaný a celá jako umělecká obec v této zemi si vlastně vole během korony vole, tak vole maximálně přišla o všechno. A no oni chtějí vytvořit. A tohle, co jsou jako Evropská komise, to myslí, Evropská unie to myslí velmi dobře. Chce dát těm státům peníze, které mají být použitý pro nový kreativní díl. Já teď rozporuju to, nebo to, že až se ty prachy dostanou sem, no, tak co se s ním bude dít? A zároveň říkám, je správně, že se podporuje tady jakoby nějaký jako v Čechách nějaká jakoby IT videoherní scéna. Není to dobře, protože ty firmy dostane ty vole nový herní studio, ty vole, který je vole se jmenuje Agro Games, ty vole. Nebo Games Fert, vole, nebo já nevím, ty vole. Prostě tušíš, odkud ty vole vítr fouká, vole. Myslíš z holdingu. Že takhle, bude, no, klasicky vole, holdingový nový studio, ty vole, vznikne, ty vole. Ne, pozor, tady by mělo jako... Mělo by se tady vytvořit nový fond audiovize, který by měl, říkají, že by měl znamenat revoluci ve financování audiovizuální a videoherní tvorby. No, tak jo. Ale to se furt nebavíme o hudbě. No, ale já chci z těch 3 miliard aspoň kus na tu spíčenou hudbu, vole, který se věnují jenom vole 18 let, vole. Což je segment, který tady vole jako nemá absolutně žádnou nulovou podporu, vole, naopak minusovou, protože vole ty lidi šikanuje. Od té doby se to tady ta krize vypukla. Ty si samozřejmě můžeš... A teď jsem se nasral, ty vole. Ty si jako hudebník samozřejmě můžeš zažádat. A já jsem obnovu hudebník a o mě vůbec nejde, já se dokážu živit. Ty jsi říkal, že chceš něco z těch 3 miliard. Ale ne říkám... pro sebe, vole. Pro moje kamarády, který dělají vynikající... Tak ať si jdou zažádat na ministerstvo kultury o grant. Pro tenhle... Já jsem třeba tvůj kamarád, myslím si, že jsem tvůj kamarád a zároveň si myslím, hudebník, že jsem vole. Vynikající hudebník, takže já se do toho zapadám. A i přesto pro žádný grant žádat nejdu, protože mi to přijde jako dementní. Mě to taky přijde dementní, ale když už tady teda ty 3 jsou, miliardy, vole... A to už nejsou 3 miliardy. To ve chvíli, kdy to tam tomu Zaorálku i přijde, tak je to ty vole 2,5 miliardy najednou. To je jasný, jak máš nějaký vole... No musíš to všechno, vole... Že co musí bokem, no, a to jde hned. A o to jsi myslel, že to jde tomu Zaorálkovi, který je naprosto vole... A ten už tam nebude, než to přijde. Kulturní imbecil. To nebude, než to přijde. Dobře, nic jinak. Jdu z kultury do zahraničí. Já mám ještě kulturu, ty vole, mám tady milion kultury, ty no vole. Mám, ale do zahraniční kultury. Mám tady tuzemskou kulturu. No tak pojď. Ty vole, klubový písničkář, který se jmenuje vlastním jménem Václav Peloušek, který vystupuje pod pseudonymem Toyota Vangelis. Což mi přijde naprosto geniální. Jak? Toyota Vangelis. Toyota Vangelis. Ty jsi to řekl Toyota Vangelis. Co jsem řekl? Řekl jsem normálně Toyota Vangelis, ty už neslyšíš. Ne, to se neřekl. Ale já neslyším. Což mi přijde jako skvělý název. On sám to někdy v nějakém rozhovoru vysvětloval, že když může být Citroen Picasso, tak mu přišlo vtipný... Co je do píči Citroen Picasso? To je auto Citroen Picasso. Jo.
No. Okay. Tak když on to viděl, tak si říkal, že si udělá pseudonym Toyota Vangelis. Že jako vezme jiný auto a dá za něj jako jiný název nějakého. To mi moc geniálně nepřijde, ale pokračuj. To mně se to třeba líbí. Tak ten vydal EPčko, EPčko, který se jmenuje... No, to je ono. Já nevím, jak se to EPčko jmenuje. Ty krávo, takže jdeme. Moc! Moc? A je to EPčko, který udělal společně se Sárou Vondráškou, a.k.a. Never Soul, ano. O který jsme tady mluvili, o jejím singlu Leon, který je naprosto fantastický, jedna z nejlepších skladeb loňského roku. A on s ním udělal tohleto EPčko, který je strašně zajímavý. Jsou to tři české věci, Moc, Sám a Leon, kterou on přetextoval do češtiny. A je to skvělý. Je to naprosto fantastický. Co to je? Žánr, nálada, popiš to. Tenhle ten kluk byl vlastně u zrodu Bustle Instruments. To ti jasně něco říká? Ne. To je ten kolektiv, jak si pájí sami ty synťáky. Jasně. No to dneska ty, dělá každý druhý hipster. No ale tohle to je jako komunita těch lidí. Takže ty tam přijde a pořádají workshopy. Takže ty třeba za 15 přijdeš a dostaneš tam pájku, všechny ty věci a třeba 4 hodiny si sám pájíš ten. A okay. Na konci si můžeš odnejít domů. Tak ono to má nějaký skvělý workshop. Jasně. Jo, to je skvělý, ty lidi to naučíš, ty lidi, kteří by... To tady mimochodem dělal i ten, že jo... V Krymský hnedka vedle byl kafe v lese. Bustle Instruments, ano. To je ono. No. A to dělal... No to já nevím, jak jsme, ale je to ty vole, ten nejznámější, jak byl v těch hardcoreových kaplách. Já jsem idiot na jména, teď mi to nenajede, protože teď tam je tak očumíš, jako byl Medvídek Půl. Já se bojíš. jako Ching Chong Jung. No ne, náš, takovej ten náš nejznámější alternativní týpek, co dělá se synťákama. To jsem já? Ne. Tak já to nejde najít, tyhle. Tak můžu to doříct? Tak tenhle ten kluk dělá tohle a zní to jako prostě, jsou to synťáky hlavně. On sám jako má ty speciální vokodéry, furt něčím kroutí, něco mačka a je to ty vole jako spirit, jako právě, proto má v tom méně tu Vangelis, ty vole. Protože odkazuje na toho řeckýho hudebníka, který dělal třeba soundtrack k Blade Runner. Já všichni znají Vangelis. To jsou, dobře, tak jako, ale ty jsi na mě koukal, ty jak Medvídek Půl, vole. Tak jsem měl to nutkání to tam dovysvětlit. Dobře. Ale je to skvělý, je to strašně příjemný, bavíme se tady o něčem, co samozřejmě tady se nikdy nedostane do veličího podvědomí, je to navíc česky, což za mě je teda asi možná chyba, protože ta přístupnost tady, na to tady nejsou lidi, kteří by chtěli ty přístupný texty v téhle hudbě, ale je to fantastické. Já jsem to slyšel několikrát, to EPčko, a moc se mi to líbí, takže pokud byste chtěli, já vám tentokrát do toho YouTube dokonce dám YouTube a hele, vám pošlu link, protože je to fakt moc hezký. A kdybyste byli líní a nechtěli čekat, Toyota Vangelis EP Moc. Já furt přemýšlím, jak se jmenuje ten, o kterém mluvím. Tohle hrál i ve sportu, ne? Já vím, jak se jmenuje, já to jenom nechci říct. Tak mi to řekni, že mi pomožte, ty jsi fakt zmrt. No bonus je to. Bonus, no, děkuji. Já to vím celou dobu, ale... A bonus je to Toyota Corolla, nebo jak se jmenuje? Není to on. Není to on. Ne, ale je to s nima, vole. Ale podle mě bonus to dělal první tyhle ty věci, ty vole. No tohle, ale tyhle, to je dohromady s nima, tohleto, si myslím teda. Ale věděl jsem, nechal jsem tě, jestli si vzpomněl. Ty jsi hajzl, no. No nespomněl jsem si, ale věděl jsi, jako já jsem věděl, vole, jak ten člověk... Já jsem věděl, že to víš, jako, ty vole. Ale já mám problém vždycky, já vím, jak ten člověk vypadá, vím, co dělá, vole, jako čemu se věnuje, ty vole, za posledních, co udělal za posledních 10 let, ale já si nespomenu na to jméno, vole. Super, no. Jedeme dál, přesuneme se z České republiky jenom trošičku na západ. Robbie Williams chce otevřít v Berlíně... Jenom trošku na západ. Dobře. Robbie Williams by chtěl v Berlíně otevřít klub, který by byl jako Berghain. Berghain je kulturní jako techno místo. A teď jsem to přemýšlel a je to, abych ti to přirovnal, protože Robbie Williams samozřejmě bývalý zpěvák skupiny Take That. To víš, ale sbíral jako celý zpěvák. Dobře, já vím, kde je Robbie Williams. Dobře. A Berghain víš, techno největší. Ano, řešili jsme to nedávno, totiž tady v našem podcastu, no a teď, jestli je techno hudba nebo ne. Abych ti to přirovnal k tomu, tak představ si, je to podle mě jako kdyby Richard Krajčo chtěl otevřít něco jako Altenburg, ty vole třeba. A proč Krajčo? Není to jako... Ne, jako se vzal jsem prvního popovýho z Brna. Ne, proč Richard Miller je dobrý? No právě. No ale... A Robbie Williams není dobrý? Já nevím, ale je to člověk, který... Ne, je to člověk, který k tomu žánru má prostě strašně daleko. Tak Richard Miller má taky daleko k technu, vole, chápeš? Ale aspoň má zkušenosti s drogama. A to se tak technu jako... Richard Krejčo má taky zkušenosti s drogama. Jo, mimochodem, a taky má, možná se zeleným čajem. Ty můžeš mi vysvětlit, jak je možný, že člověk, který na TikToku, prdí do hrnce, ty vole, a dělá perníčky, ty vole, ve tvaru svýho penisu, dostane cenu Czech Social Awards? Vůbec nevím, o kom mluvíš. No, o Richardovi Krejčovi. O Richardovi Krejčovi, ale...
Jakože ty prdíš na TikToku do hrnce, ty vole. Děláš si prdničky ve tvaru vlastních koulí a dostaneš Czech Social Awards. Tak co to je? Tady máme taky perníček. A samozřejmě, že ty vole jako podcasty nejsou závody. Ale do prdele, kde je naše cena, vole? No samozřejmě, že podcasty mají svoji cenu a my tam nejsme. Teda zapojili jsme nový podcast od letoška. Tak jsme mohli dostat kometu roku. Nebo objev roku. To smrdí zase Brnem, vole. Tak objev roku. Ne, jako na to jsme moc mladí a na to tady moc řveš a tahám, na to máme moc. Já jsem mimochodem dneska výjimečně klidný. Potom, co my všichni, já jsem tady měl minule ten Vítek, vole, Vítek ohledně těch Grammy a ty jsi to chtěl smazat, nakonec to tam dal a mě psalo třeba 15 lidí. Jo, lidi s tobou jačený. Smrdí, vole. Lidi s tobou jačený, jako no. A já jsem se rozhodl, že už nebudu řvát. A zatím se mi to daří to držet. No každopádně já teď nevím, jak navázat, kdy účel si skončil, tyhle. Richard Krejčo si chce založit Altenburg, tyhle. Ale když už jsme u Altenburgu, a to znamená u Berlína. Dneska to vůbec nemá smysl. Nějakých anarchomíst. Ne, pozor, klinika na Pražském Žižkově je od června. Já pak mám ucpaný dutiny, vole, to jako zkoušel jsi s někdy mluvit s ucpanýma dutěma hodinu v kuse. Tak drž hubu chvíli, ty. Pozor, klinika na Pražském Žižkově od června k pronájmu, nikdo o ní neví zájem. No, teď to je jasný. A pozor, ale pozor, to je kouza, která mi naprosto jako sere celou dobu. Protože já jako celoživní Žižkovák, dokonce jsem kousek od té kliniky bydlel v podstatě ve stejné ulici, jako i když 2 kilometry třeba od ní, ale to je dlouhá ulice. To je jedno. Všechna je nejdelší ulice v Praze? Dokonce, co? Všechna je nejdelší ulice v Praze? Koněvo. Ne. Evropská. No, je to tak. No vidíš, tak na druhý pokus docela dobrý. A jmenoval se Leninová dřív. No to ne. bohužel Koněvova se furt jmenuje Koněvova. Na to, že je strhlá socha, ty vole, v Dejvících. Oni ji nemůžou přejmenovat. No já vím, že by to bylo hrozný omrt pro ty lidi, vole. No přijměn v občanky. Že tam byli asi 500 000 lidí, vole, no. Takže to jako nemůžeš měnit 500 000 občanek, vole. No můžeš, ale je to vose. No je to vose. A navíc, jako já jsem si teda vždycky představoval ty koně, když se... To je zajímavý. No takhle, jako já tam vyrost fakt odmala, takže když byla Koněvova, tak jsem si pak myslel, že je o koní. Pokračuj dál v tom, co jsi chtěl říct. Každopádně klinika stále nemá majitele, ačkoliv už to zlevnili, nevím, na kolik za metr. A to je jak Milane, ty vole, to je to samý. Ano, ale... Okupujte, vole, ve zvění domy. Ty mě fotbal. Promiň, já jsem chtěl vyzvat lidi k nějaký akce. Ano, okupujte domů, oni vás pak vyhoděj a zůstane to chátrat dál. Tak teď nevím, co jsem chtěl říct. Každopádně, furt to nemá majitele, byl to podle mě skvělý projekt. Já jsem byl v Berlíně, byl jsem v Německu ve spoustu, jako jsme hráli ve spoustu městech z Waldteils, v podobných jako vlastně klubech, komunitních centrech, na podobných místech prostě, abych to shrnul. A vždycky to byl skvělý zážitek, který se o nás postarali a navíc v Německu tohle to má asi nějaký jako politický podhoubí, nějakou, nebo ne podhoubí, ale podporu minimálně, jakože že když se o to místo staráte, protože to je logický, jako, když se o to místo jako staráš, tak aspoň nehnije. Když tam prostě je 15 let a nikdo na ně neštáhne, tak to prostě spadne. Což možná teda i vysvětluje to, proč se jim to nelíbilo, protože ty developeri tady potřebují, aby to schnilo, spadlo a pak se uvolní místo a můžu se na tom postavit nový barák. Tak teda, přišel si na to. Možná. Ty vole, ani jsi mě k tomu nepotřeboval a vůbec se ty vole rozluštil. Já o tom věděl, no, ale tak jako spíš to o to, jak, hele, já jsem třeba na Facebooku ve skupině Žižkov Praha 3, něco jak je Letná, taková to, víš, taková to letnická. Kde jako nechceš být, protože všichni tam na sebe bonzujou a stejně tak říkají, tady se k tomu vyjadřou. Jo, tam byli ty feťáci, tohleto, ty vole, a byl tam furt hluk a bordel, teď si stěžou, teď jsou tam bezdomovci, ty vole, je tam všude nasráno, je to na hovno, a dokonce Petr Zevlák Vrabec, myslím, že se jmenuje, má skvělou aktivistickou fotografii a má to nafocený předtím, než je vykopli tam odsud. Protože policajní třeba záběry z toho, když jako, nebo policajní fotky z toho, když je vykopali, tam odsud vykopali, tak všude byl bordel, tohleto. To potřebovali ty vole. Ano, on má předtím krásný fotky, já je dám tady do toho YouTube videa, slibu, přes naše ksichty, jako místo naše ksichty, tam dám ty fotky. Co když nechci, aby místo jeho obličeje bylo? Bude. A jenom jako, že to... A co naši posluchači na zlodějským Spotify? Jo, no, ty se právě musí přesunout na YouTube, že jo? To by dobře, neposlouchejte nás.
A, tak já to tam dám, ale je krásně vidět, že to místo bylo opravdu krásně spravované, jakože vlastně jako lidi prostě jako, který nic nemají, se nastěhují nějaký barabizny a vlastníma rukama to tam prostě opraví. Normální ty vole, jako prostě práce rukama sociálně. Teď jsem se o to strašně zamotal, No. To je princip squattingu. No, ale jako, no jasně, jo, OK. Prostě vybudovat nějaký komunitní centrum a bylo tam kdyby nějaký... Kdyby tady byl Vladimír, by co se nás tak nám k tomu něco řekne, ale... Ale tak ty může říct jiný Vladimír, já jako Vladimír, jako zástupce Vladimíru, jako zástupce Vladimíru v tomto podcastu. Já ti, OK, ale jak já ti říkám, jsem ti říkal ze svého pohledu, že když jsme jeli to tour z Valtajc, tak já jsem na tyhle místech spal... Na mnoha takových místech. A bylo to skvělý. Ty vole, tohle střihni, ty vole. Tohle bylo úplně... Ne, to tam naopak nechám. Ale ty vole, furt, ale přes to opakovám pořád okolo to samý, vole. Dál. Já mám je dál? Ty už nemáš nějaké kultuře? Mám něco asi, nevím, vole. Hlasoval jsem v cenách Apollo. Počkej, no to mě zajímá. Ale to mě teď zajímá, protože ty jako člověk, který říká, že... kultura nejsou závody, no, kde my to říkáme. Pavel Kučera, který jako se stará o ceny Apollo, což mělo být jako česká, jako nějaký český Mercury Prize, tak jsem byl, vole, jako vyzvaný do toho. Tam je ta široká porota, která čítá, já nevím, vole, to je asi tři papíry, 70 lidí, ze který jako ty nominuješ tři nejlepší desky za ten rok, plus tři novináře a on na základě těch hlasů vybere na konci 10 novinářů jakoby úzkou porotu a ty na konci vyberou tu nejlepší desku. Všechno super. Pavel Kučera ale očividně, vole, o tu cenu nejví takový jako zájem jako ty ostatní, takže v tom seznamu jsou lidi, kteří leta nepíšou. Jako leta, tam jsou jako fakt novináři, kteří jako, já nevím, já jako můj jako skromný typ je, že jsou tam i mrtví lidi, jenom jsem byl líbej toho. Nakonec místo 10 je ta, vole, úzká porota, ty vole, třeba v 16, ty vole. A to nejlepší, okay. Na to nejlepší na tom je, že já jsem netyp ani jedno jméno dobře. Já jsem to hlavně uchopil úplně. Já ty nevím, jak to spolu souvisí, no, protože většinou si ty pojíš dobře, nebo jako? Ne, nikdy. Teď já v Anděle, když jsem se chtěl nechat vyškrtnout, tak jsem nikdy nic netrefil. Ale teďka jsem se rozhodl, protože mi bylo jasný, že na tuhle tu cenu se dostane Dusilová, vole, Tata Boys, a protože to jsou, vole, dvě zavedený jména, který si tady ty ceny teďka budou rozebírat. Všechny. A kolik toho vyšlo jako lepšího a více? No jako, a já jsem se rozhodl, že to pojmu jinak a že tam napíšu svůj hlas, dám deskám, který jsou podle mě mnohem lepší, ale nikdo o nich moc neví. Tak, řekni, koho jsi nominoval. No, já nevím, jestli to můžu říct, jestli se jako neto. Ale já jsem napsal, no, jako nejlepší desky, který já jsem napsal do ceny Apollo, bylo deska Když máš přátele, nepotřebuješ nepřátele. Když máš kamarády, nepotřebuješ nepřátele, od Mutanti hledaj východisko. Ano. Která je naprosto fantastická. Dal jsem tam telefonní číslo od Hentai Corporation. Ano. To je skvělá deska, jako. Já vůbec nechápu, jako, a tahle deska úplně prošuměla. To je pravda, to je deska, ty kluci si na tom, za prvý, Hentai Corporation, jasně, jsou to ty vole hovátka, ty vole, jsou to zvířátka, máme rádi, ty vole, milujeme, osobně, tak, ale to jsou neuvěřitelní muzikanti. A oni si s touhle deskou, jakoby, přestali, ty vole, dělat presu, 7minutový, naprosto geniální opusy, ty vole, technicky zahraný, ty vole, to je tak skvělá deska. I teďka pořád naprosto funguje. A dal jsem Davida Pomahače Do tmy je daleko. Fakt, což je skvělý, vole. A to je taky, to je silná textová folková deska s jemným přesahem tyhle to, a je to skvělý citlivý tohle. A tyhle si tři jména jsem dal a netrefil jsem nic. To zajímavý, ale to se mi líbí, ten tvůj výběr. No protože mi to přijde takhle, já jsem to chtěl pojmout, že to ty vole jako pojmu takhle to. A pak jsem ještě chtěl dát Black Tar Jesus anebo Čermáka, ale nakonec jsem se rozhodl pro tyhle ty tři a jako jsem se svůj prototek, jako říkám veřejně, že jo. Kdybych se styděl za to, co jsem dal, tak se těm tady nebudu chlubit. Ale tak ono na druhou stranu, jako... Ty všechny tři desky jsou za mě prostě opravdu desky, které letos vyšly a stojí za to a každý by si je podle mě měl poslechnout mnohem radši než Tata Boys. No to je prostě to, jako, ale to je ta nevýhoda toho, že spousta těch lidí, kteří pro tyhle ty věci hlasuje, jsou líní si hledat nové věci. Jo, takže prostě když vydá desku Lenka Dusilová nebo Tata Boys, tak to je prostě to je prostě to k ním přijde, ale jako tohle jsou věci, které si musíš už hledat sám. Proto ty jako pořadatel. Proto ty jako pořadatel máš vytvořit tu porotu takovou, aby tam nebyly lidi, kteří poslouchají ty vole. K tomu jsem se chtěl dostat. No a tak se bavíme, no, tak proto tahle cena, proto hned ty vole Boris Karlov se mu vysmál na Facebooku, ty vole, že ta cena nemá žádný progres nic. A proto ta cena nikdy nebude jako Mercury, vole. I když tohle Mercury má samozřejmě spousta chyb, můžeme se bavit, ale jako vyhrávali tam desky, které byly naprosto fenomenální. Já nevím, a ale my jsme na Apollo byli taky nominovaní z Valtajc. A zrovna s nejlepší deskou. Tak to jsme byli nominovaní na Anděli a oboje vyhráli Kale.
Ale to si pak přesně říkáš, jako má smysl teda jako chodit do takových soutěží jako. Ty vončka, deska, ta deska od těch kalabafarů, bra. Byla lepší než pojmeš šáteček? To a teď se nebavím zvukově. Teď se bavím obsahově. Já si to nemyslím. Ale já nevím, jestli na tohle dokážu objevit, jestli na tohle dokážu být úplně objektivní, ale ano, asi bych dal spíš hlas Valtajc, ale na druhou stranu ty Kalé opravdu udělal jako naprosto ty silnou, ty vole, jako ta deska je fakt skvělá a tam ten hlavní single. Hlavně se může se stát, že prostě v jeden rok vyjdou dvě skvělý alba a je to pade na pade a někdo vyhrát musí, to chápu jako. Když se to razem nastane nám, ty vole, v jeden jediný rok, vole, jinak ty tady 10 let okolo vycházejí samý sračky. Jako, to je žluč, ty jsi normálně žlučový, že jsi nevyhrál závody. Ty jsi normálně smutný, že jsi nevyhrál závody. Ne, to není o závodech, to je nějakým ocenění jakoby ty práce, kterou tam třeba jako Kuba jako měl jako třeba dvouletou. Jako. Já si myslím. Jo, ale to je jako, to vůbec není o mě. Jako, já si myslím, uprdilo, a teď samozřejmě nechci mluvit za tebe ani za Kubu, ale třeba myslím si, že vám udělá mnohem větší radost to, že i po těch letech dneska, když před někým řekneš, ty vole, s Bojem a Šáteček od Valtajc, tak všichni lidi, ty vole, začnou pokyvovat, začnou ti citovat pasáže z té desky, začnou ti říkat své oblíbené pasáže, tohle bylo dobrý, tohle, a všichni se shodnou, že ta deska byla jako opravdu naprosto fantastická. A to je přece lepší, než vystavit si nějakou sošku. To já vůbec, nebo... tohle já vůbec nerozporuji a mi to vlastně úplně jako uprdil a samozřejmě nechci schazovat tohleto, to je skvělý, ale spíš tam jde o to, že se to díky tomu mohlo dostat třeba k širšímu jako podvědomí jako lidí, který vlastně se k té hudbě jako jinak nedostanou. Kromě toho, že si prostě jednou za rok pustí televizi a zrovna tam běžejí, vole, anděle, jako, takhle to myslím. Jo, ale to je jedno. Každopádně, já to mám vlastně z kultury ještě vlastně jako pár věcí tady mám. Studio Warner Bros. Otřáslo továrnu vlastně tím, že Duna, Wonder Woman či Matrix 4 budou zároveň v kinech i na streamu. HBO Max. Ano, HBO Max. Takže vidíš, že jsi taky připravil na to. No, čet jsem to. Nebo že jsi to čet. Dává to smysl v týhle době. Chce, aby HBO Max hlavně už bylo v Evropě. V tuhle chvíli je ta služba dostupná jenom v Americe. OK, a mě to spíš zaujalo z toho důvodu, že vlastně do dneška ta distribuce je daná tak, nebo byla, že vlastně jako vyjde film a nejdřív jde samozřejmě do kina, aby nalákal diváky jako živí, kteří tam přijdou a pak teprve se to dostává na nějaký média, na nějaké jako streamovací platformy, DVDčka, Blu-ray a podobně. Ale vlastně díky tomu, v jaký době jako žijeme, se to musí vlastně přehodnotit, že jo? To znamená, že tohle dává smysl. Že to vyjde zároveň nějak na streamovacích platformách, kterou ty si prostě zaplatíš, ale dáš za to prachy jako za ten list, takže si pustíš ten film. Nebo o něco méně. No, je to jako videopůjčovna. Ale ten HBO Max má fungovat na tomhle principu, že to vlastně jako je to videopůjčovna. Že ty si opravdu zaplatíš ten film na toto. Samozřejmě jako, jakmile to dáš na tohle sto, tak druhý den to je na torrentu. To se jako... Jako nebudeme bavit, to se prostě stane. Na to je na stranu, věc, ale na druhou to by jako vlastně filmovýho tvůrce nic jiného nezbývá. No ale... Protože do kina prostě jako kina nevíš, jestli budou otevřený, zavřený, jestli budou otevřený, tak lidi se tam bojí chodit, aby se nenakazili. Takže vlastně to by nic jiného nezbývá. Jako. Na druhou stranu, ale jestli si radši pustíš doma Dunu na počítači nebo na televize, místo toho, aby si šel do IMAXu nebo do kina, já tady mám promítačku, kterou promítám na tu zeď, která je za náma. Což je, vole, plátno kolik? 2 metry? 2,5 metry, jo? No. To je docela fajn, jako, ale to záleží na tobě, jaký ty si doma jako dokážeš udělat. Ostrost obrazu, technické pracování, ty vole, všechno. Jako, jestli si pustíš Dunu radši tady, než aby si šel do kina. A když do toho kina nemůžu jít? No to je druhá věc. To je první věc právě, to je první věc, jako proč o tom mluvím. Jako. No ale promítat můžou, když to říkal Havlíček. Jasně. Ty kina promítat můžou, ale nesmí jít na to. Ale jsme diváci, no. No, ale promítat můžou. Ale taky to znamená, že se do toho kina nepodívám. No můžeš se začít živit jako promítač. Tohle, to jsem udělal už jako kameraman na té slávy, abych se spodíval aspoň na ten hokej. Nebudu ještě dělat promítače v kyně, vole. Ten klub, jako, ten klub je tady zbytečně protěžovaný. Vůbec nezbytečně ten klub, ale víš, jak já jsem rád, že jsem vzal ten job? Teď, když jsem jediný člověk v podstatě asi za 4, který může být na tom ledě. A přitom bys se měl stydět, ty vole. Za co? Za tohleto. Za co? Za to, nebudem to rozbírat, to je zase tvoje spartanská... Mimochodem, jak dopadlo derby, prosím, když jsme u toho. Nic moc. No, tak víš, takový dobu. A pojďme se dál věnovat kultuře. Největší vliv v umění... Mám já? Ne. Ale chtěl bych mít. To nejsou to závody. Chtěl bych mít. Ne?
Že bych byl takový garant, ty vole. Artview uvedlo, že největší vliv má Black Lives Matter. A na třetím místě se umístilo i Me Too. Jakože vlastně, tak jako umění vždycky vznikalo z něčeho, nějaký spodhoubí, nějaký nespokojenosti. Vůči systému jako, nebo nějaký jako společnosti. Řeknu ti 100 000 kapel, který z ničeho takového nevznikly. No, a taky já prvě nebudu poslouchat, a nebo je budu nenávidět, a nebo je nebudu znát. Nic jiného tam nebude. Ale to je ten známý citát, že nejlepší umění vzniká, když je nesvoboda. No. No jasně, jako dává to smysl, tyhle ty jako tohle, ale já si třeba jako na druhou stranu si nedokážu tyhle ty hnutí spojit s žádnou čistě hudební jako aktivitu. Fakt? Tak teda sorry, ale jako já když jsem třeba viděl, když byla největší, jako když nejvíc bublalo Black Lives Matter, tak třeba Machine Gun Kelly, myslím, že s Travisem Barkerem udělali věc, dokonce k tomu měli nějaké jako klipy, já mám pocit, že... Jak se jmenovala ta věc? Ty vole, to si nepamatuju. Tak to tě asi zasáhla vyslovně. Před půl rokem, ale říkám, že si to pamatuju. Jako, no tak to já si nepamatuju. Něco jako vzniklo. Tak to já si nepamatuju, že by myšlo. Mělo to ten klip z toho jako sestříhaný jako dokonce. A jo, tak to má spousta kapel, ale nepamatuju si věc, která by najednou... Já nechci, abys to googloval. Možná to byl, a musím říct, že tam byly něco z Race Against the Machine. Ale jo, tak to je možný, jako, že tyhle kapely se spojí. Ne, jako vybavuju si tu dobu, když se to dělo, že opravdu v ten moment vzniklo jako několik vlastně singlů od různých jako interpretů, který jeli tuhle tu vlnu. No tak to já jsem možná teda, a to jsem podporovatel Black Lives Matter, mluvím tady o kom neustále tohle, ale že bych si vybavil, písnič, a to jsem to četl, já jsem četl ty články, koukal jsem. A tak ty jsi spíš takový anglofil, ty spíš jedeš do Británie a já spíš jedu do Ameriku. Ale tak taky se zajímám o Ameriku, ale tohle mi teda úplně uteklo. No, jako... A nevybavím si jedinou písničku s tím spojenou teda. Ty se zajímáš o Ameriku, bo Amerika asi jako já o Británii. Možná je to moje chyba, jako samozřejmě. Možná je to moje chyba. No, dobře. Každopádně. Jdeme do finále. Jak začalo celá ta věta ještě jednou? Nejvlivnější? Ne, největší vliv v umění má hnutí Black Lives Matter, tvrdí Artview. Já to chápu. Ale jako já si třeba vybavuju, co se týče Black Lives Matter, si vybavuju spousta nějakých jako grafických děl, různých koláží, co jsem viděl, tyva, a takovýchhle věcí, s mítů taky spojených, vybavuju s tedy hashtag. To je furt ale to si, to si vybavuju, jako to mě pa, to ale furt přemýšlím. A mě napadly třeba dva klipy, jak jsem viděl, jako v ten moment, když jste tyhle ty, jako, ty nepokoje v těch ulicích, a kdy ty lidi byly, kdy to mělo ten největší pík, opravdu jako občanský. Tak já si vysloveně vybavu, já už vím, proč to tak bylo, to bylo Machine Gun Kelly s Travisem Barkerem a dělali cover na Race Against the Machine, že jo, dobré pivo tutoča. No, každopádně, hezký, dobrý, zajímavý. Pojďme ke sportu. Dobře. Já tady mám totiž dvě zprávy, které se týkají olympijských her, které se budou konat příští rok místo toho letošního. To znamená letní olympijské hry. Letní olympijské hry v Tokiu, které mimochodem Tokio se stane teprve pátým městem v historii, kde se hry budou konat již podruhé. To je matematická hříčka, ty vole. A byly nějaký, který byly třeba po třetí v tom stejném městě? To nevím. Gotcha. To já se nebudu. Každopádně na letní hry se vrací, nový sporty jsou. Bude tam baseball a softball. Super. A někdo mě nezajímá. Dobrý, já chtěl jsem být pozitivní. No. Sportovní lezení, to je ten náš Adam Ondra. Já to nedobrý. Je toto. Karate? Počkej, já jenom se u něj zastavím, to je ten, jak vylez i na ten Yosemit. A na ty, jo, to je ten nejlepší lezec. Ale jak leze i bez zjištění na ten největší americký nesmysly. Okay. Karate? Karpíšek? Ne, karate bude na počkej, jak se ne? Jestli karpíšek je z toho zbogu. Myslíš krpálek? Krpálek je judo. Krpálek je, co jsem já, vole. Prostě sportovci, který mají skoro 2 metry a přes kilo, vole, váhu, to je pro mě, vole, důkaz, že i já bych mohl být na olympiádě pořád. To vidíš. My jsme třeba na tom s Krpálkem jako hodně podobně. Teď nebudu říkat, abyste si nehledali, kolik měřím a kolik váším. Spletl se s Karpíškem. Dobře, ale jako... pohodě. A Krpálek, karate. A teď dva sporty, který tobě přijdu zajímavý, který budou na příští rok na olympiádě, je to surfing.
A skateboarding. A skateboarding. To vím, protože já to vím, protože Maxim Hambanec, ten byl z toho smutný, že se to celý posunulo, protože to je mimochodem náš nejlepší skateboardista, má fantastický YouTube kanál, pokud někoho zajímá skateboarding. Násilník má teďka videoklip s nějakým, že nějaký kluk vole skateuje na Letný a je potom násilník hozený, to je dobrý. No. Jsem byl fakt překvapený, okay. Protože to zní dobře, víš co, pamatuješ si takový ty klasický videa, že tam nějaký Snoop Dogg nebo něco to... a frér se pruží a najednou frér na Letný a potom jako background je násilník. Já tady nevím, co jsi dělal ty jako v 15, jako, ale... Já jsem neskejtoval nikdy. My jsme skejtovali, chodili jsme na Stalina, ačkoliv jsme byli takový ty, jako, co si koupili tu desku zase, nebo vymodlili od rodičů k narození nám tu desku zase, to musí být bylo tak ve 14, stezka za 700, což je úplně k hovnu, protože se to takhle kinklávo, takže když se o to snažíš udělat olíčko, tak si to vyvrtneš kotník na 4x, vole, a ještě si dáš držkou o asfalt. Ale tak zkoušeli jsme to a chodili jsme na Stalina na tyhle ty věci, kamarád si tam ten tam skákal schody do 12 schodů, dal to a zlomil si teda nohu asi na 4 krát. Ale dal to. Přistál. Ale v té místní době to ani, bylo vtipný, že jsi to ani nemohl natočit. Na tom storíčku nebo nic, jsi to udělal prostě a byl jsi jako asi rád z toho, že jsi to udělal. A po týdne tam taky mimochodem odsud pochází moje návěsky ke Spartě, protože tam vždycky, když skončil fotbal, tak se vynořili tady ty idioti a šli jako mladí skejťáky. Ale tady, tak ale nemá nic společného se Spartou. Ne vůbec, jenom že to je celý na Spartě a oni tam chodí jako mladí skejťáky, ale jinak to nic nemá společného. Dobrý, pojďme dál. Každopádně jsem rád, že olympijský sport bude skateboarding a držím Aponcovi pěsti. Jo, to už musí mít nominaci, jestli tam bude. Já myslím, že bude mít, že to je jako on je jako jeden z nejlepších jako skejťáků, podle mě. No tak to už by oznámil nominace. To už jako, to už letos mělo být. Tak to už by byl člen olympijského týmu. Já, no ale on už jako on na to byl ready, on tam měl. Aha, no tak tím pádem jede. Proto o tom mluvím. No tak jede furt. Proto tak aspoň se naučil nový olíčko. Proto o tom mluvím. On už nebo to není olíčko, to nějaká jízda, že nějaká kombinace. Tak to tam se dostane i furt, tak mu budeme držet palce, až to bude. A každopádně, jestli ten Hambanec? Max Hambanec, zdravím Max Hambance. Maxim. Ten se dostane na olympiádu, ale někdo se tam nepodívá. A to bude? Lukašenko. Olympijský výbor zakázal běloruskému prezidentovi a celému běloruskému olympijskému výboru, ve kterém je mimochodem shodou náhod Lukašenkův syn, zakázali výjezd na to. Budou moci jet jenom sportovci, který nejsou sympatizanti Lukašenkova systému, který drtí většině sportují v zahraničí, protože ve svém režimu jsou utlačováni. A olympijský výbor v čele s předsedou Bachem řekl, že Lukašenko ani kdokoliv z výboru, a jmenoval hlavně jeho syna, se na olympiádu nepodívají. Lukašenko pohrozil nějakou arbitráží. A doslova napsal, že co si Bach a ty kreténi myslej. Jako Sebastian? No, tak nic, pokračuj. Možná začínám jako je ospali z toho, ale to je spíš toho vizora. Tak to chci dát k tomu, ale že on 25 let na žádný olympiádě nebyl, ale že ho to mrzí kvůli mladýmu, který se na tom tolik zakládá. Každopádně jsem chtěl promluvit ještě dál, když jsme u toho Běloruska, že v Bělorusku se, i když vy už si toho nevšímáte a nedáváte si rámečky na Facebook a sociální sítě, v Bělorusku se pořád konají demonstrace, policajti pořád mlátějí, demonstrující, střílí se gumovýma projektilama do davů a ta situace se tam vůbec nelepší. Ale když to jeden čas vypadalo fakt dobře. No, promiň, jak tu situaci sleduju od té doby, co děláme ten podcast, protože tak nějak to tam jako se začalo dít, to znamená nějaký půl rok, tak já čím dál tím víc nevím, co si o tom mám myslet, protože je to přijde, že ty lidi vlastně možná potom tak jako neprahnou potom jako mít ten jako západní svobodný svět a že daleko víc vlastně jako... A tak vyní jako zlí, ne, ale i když by si jim dal prostě jako svobodně na výběr, tak prostě oni nějakým způsobem... Jasně, nechtějí Lukašenka, ale vlastně ten systém, jakým způsobem by je ten socialismus tam jako nastavený, tak jim jako vyhovuje. Socialismus, to je normální, vole, diktátorství. Ale tam jde o to, že oni to ty vole neznají, ty lidi to prostě nevědí. Tam je potřeba udělat tu revoluci, ale k tomu musíme... Víš, jak to vypadá tady, tady proběhla nějaká... Promiň, tady, když ty, to je jako, to možná na celý další podcast, ale jako...
tady proběhla nějaká revoluce, kterou spustili jako studenti, ale další polovina země o tu revoluci tady nestála. Co si budeme povídat? No to je, to si budeme povídat, no to je, to je. A těch oddělnická stávka, vole, potom co se řezali ty, jak přišli ty, vole, že jim řežou děti na tom a přidal se celý národ k tomu, vole, o čem tady říkáš, nešlo o studenty, celá republika, jak si o tom něco přečti, vole. Já jsem si o tom přečil, no tak asi ne dost, tak asi ne dost, teda ty, vole, říct, že o to nestála celá země, vole, tady se na to celý, ty, vole, vegy, dupíči. Tak se podívej, v jakým stavu ta země je. Ale to je, vole, ve stavu, vole, zklamání, protože ty lidi tady v 90. čekali, že to najednou přijde samo. Oni čekali, že ten západ, vole, že my to dožereme za rok a budeme se tady žít, ty, vole, jako prostě zároveň. No a teď to nepřišlo a ty lidi prostě, tak, vole, se mě neptej, vole, na to. Ty jsi řekl, že ty lidi si mysleli, že to přijde samo. A to je naprosto špatně. Těm lidem totiž nikdo nevysvětlil, že oni musí makat, vole, že nikdo nic samo nepřijde, vole. A to je ten problém, proč jsme v té prdeli, ve který jsme. No to je problém, že premiér, první, tady byl, vole, Václav Klaus, ke kterým se dostanu, protože ho chci nominovat na poraženého tohohle z toho týdne. Dobře. Za to, že neměl roušku a pil svařák, čímž porušil dvě nařízení vlády, dostal ubohý 3 000 pokutu. Což mi přijde, ty, vole, jako opravdu málo. A doufám, že jí zaplatí, ty, vole. Že nebude vyplacená z institutu Václava Klauze, ale že sám dědek, ty, vole, šáhne, vole, do kožený peněženky, ty, vole. A vytáhne trojáka a zaplatí ze svýho. Šáhne tady takhle za růžku. Každopádně, Václav Klaus napsal jako dopis ministrovi zdravotnictví, čímž už požádal, aby ho smazalo z ministerstva zdravotnictví z webu, kde je psaný jako hlavní dezinformátor. Že on se necítí být jako ten informátor a že chce, aby byl stažený. A mně to přišlo geniální. Protože jsem přemýšlel, ve kterém státě na světě, jako stát sám, ministerstvo zdravotnictví je státní instituce. A ten stát sám tímhle prostřednictvím označil ex-prezidenta jako trotla, vole. Jasně. Bývalýho premiéra téhle země, prezidenta. Tak dál, vole, jako, vole, tomhle, hlavně tomhle chlapovi s tím knírem, jak mluví podivně, tak hlavně nevěřte. To je skvělý. Nevěřte mu. Falešný. Nevěřte mu. Nevěřte mu. Opravdu nemilá věc. No, takže to mi přišlo super. Jako tohle mi přišlo super. A chtěl bych Václava Klauze dát jako poraženýho tohohle týdne. Asi jo. Ale podle mě je škoda vůbec Václava Klauze směnila tady v tom podcastu. Jako... Staršího i mladšího. Tyho se chceš zvát, ty, vole. Mladšího. Se chceš zvát. Tak starý už nemá smysl, ten už takový ten tonoucí, jak se chytá toho stébla. V tom případě to teda je uprchlická krize, vole, roušky a všech nějak. No počkej, tomu se věnoval už předtím. Tam mu nějaký zásluhy dávám, i když jsou to úplný píčoviny. No ne, tak alespoň se snažil. Snažil se být na druhé straně, i když nedává smysl. Dobře, vítězem tohohle z toho týdne bych chtěl dát Tomáše Loma, což je válečný veterán, který dneska otevřeným dopisem ano. Vrátil medaily prezidentovi. A úplně jemným tím se mi líbilo, že ho obvinil z vlastizrady. Já tady přečtu ten text. Já mám to tady taky, mám to tady. Já jsem to prozdílal na Instagramu. Domnívám se, že vzhledem k vašim stále zjevnějším aktivitám, jež se mi jeví jako vlastizrádné ve prospěch systémových protivníků České republiky, je protimyslné, abyste právě vy rozesílal pamětní listy k výročí osvobození Československa lidem, kteří za vlast nasazovali život. Proto jej ani já nemohu přijmout. To si myslím, to je jako, že i v takovémhle věku. A teď si vem, tenhle chlap, ty je starý, ten tady, ty, vole, za války, ty, vole, v RAF, ty, vole, nasazoval život, tohle všechno. A pak tady máš Baldu, ty, vole, který kácí v bělý podvěstě. Drživo s Baldou. Je to právě naopak, že někdo, komu je tolik a něco kdo dokázal, řekne tohleto. Je pro mě daleko vlastně jakoby důležitější než cokoliv ostatní, protože my si to můžeme myslet, ale nemáme ten historický jako, nevím, jako tu zkušenosti a tyhle ty nějaký, mohly být věci nějak jinak, nemáme do toho vlet. Ale prostě když chlap, který mu řekne, kolik mu je, vole, 90 plus minus, tohle to napíše, vrátí vyznamenání prezidenta a řekne, ty jsi skurvenej, vole, ruskej, vole, špion, vole, který by měl vyset. Ale slušnými slovy. Samozřejmě. Ale všichni na to cítěj. Já to říkám naplno, tak jak to čtu mezi řádky. Tak si říkáš, jo, tak já tak nejsem blázen. Protože občas už má jako člověk, jako, a o tom jsou jako dezinformace, bo jako to je jejich účel, jakože vlastně říkat něco a něco, a ty pak vlastně nevíš, co si máš myslet. Tak tohle to jsou lidi, děkuju, ano, to je vítěz.
dnešního podcastu. Jsem rád, že jsme se připravili Vladu. A tak ty jsi ho měl taky, takže skvěle. Měl jsem, ale nenapadlo mě na takový vítěze, ale je to perfektní, perfektní jako ukázka vítěze, který vlastně nám všem ostatním dává naději, že nejsme blázni, že opravdu jako to, co sledujeme, je opravdu čuráctví v přímém přenosu. A že doufejme, že se to bude blízkat na lepší časy. No. Mně se líbilo, když teďka Andrej Babiš napsal nějaký status na Twitter, kde bylo, že vyzývám občany k odpovědnosti kvůli, vole, těm trhům a vole, tohle všechno. A první tweet pod tím bylo, vole, kdyby občani téhle země byli odpovědní, tak jsi dávno ve vězení a rozhodně nejsi ukoritel. No. Tak a to jsme se taková pěkná tečka za tím naším příběhem. Jak říkáš? Pojďme se rozloučit. Furt stejně jako vždycky. Ty vole, ale to se snažíme. Vždycky být krátký a vždycky to nejde. Napište nám do komentářů, jestli chcete, aby to bylo kratší. A my na vás stejně nedáme. Takže to nemusíte. Víš, jak to dopadne? Půlka lidí napíše, že chce, aby to bylo kratší. Půlka napíše, že chce, aby to bylo delší. A my si to stejně uděláme. A my si to stejně uděláme. Tak jo. Děkujeme, že jste nás opět sledovali, poslouchali na všech možných i nemožných mediálních platformách. Dobrý, vykroutil jsem se z toho na poslední chvíli. A zachovejte nám přízeň. Děkujeme, já mám dneska na mozku, ty vole, milion rýmy, tak Vlado, rozluč se s našimi posluchači. Hlavně s našimi posluchačemi. S posluchači se loučím světou na rtech, nepoužívejte Spotify. S diváky se loučím světou. Pusťte si nás ještě jednou, ať máme nějaký čísla. Dobrý, jo. A jinak se uvidíme zase příští týden. Bohužel, mějte se krásně. Tak to řekl, to řekl pěkně. A dokonce se ani neřekl, že to je podcast mé plus V. Ne, já už na to se. Hezký to bylo, hezký se to pobrali.